Bobská práce. Můžeme. Tak dobrý den, vážení přátelé. Já vás tady vítám na dalším pátečnickém setkání. Tak a teď už začneme, já bych tady rád přivítal pana Michala Švangu z Matematicko-fyzikální fakulty, předního českého odborníka na slunce a věci s tímto související, který nám tady dnes řekne něco o tom, co víme a co nevíme o slunci. Tím tomu předávám slovo. Děkuju. Ano. Jsou to ty sluníčkáři, co se o nich píše? Ne. S těma nemám mnoho společného, asi až na dlouhé vlasy. A toho předního odborníka potom vystřihneme, jo? To, jo. Dobře. Na úvod své přednášky vlastně si můžeme položit otázku, proč se vlastně zabývat sluncem, o kterém potom budu mluvit a pokusím se vám ukázat, shrnout nějaká fakta, která dneska považujeme skutečně za fakta, že takto s velice vysokou pravděpodobností na tom slunci nebo uvnitř je. A potom máme nějakou, jak bych řekl, šedou zónu určitých údajů, představ o tom, jak si myslíme, jak některé věci fungují, ale detaily nám chybí. A pak máme také nějakou oblast záležitostí, o kterých víme, že existují, ale neumíme ji uspokojivě vysvětlit. To naše slunce je poměrně zajímavým astrofyzikálním objektem. Je to vlastně prototyp hvězdy. Takže když my budeme, my jako astronomové, spřádáme naše představy, teorie, hypotézy o tom, jak fungují veškeré hvězdy, které vidíme v noci na obloze, tak všechny tyhle ty teorie, představy, hypotézy by měly fungovat i na to naše slunce. A díky tomu, že to slunce je velmi blízko, to je samozřejmě v astronomických relativních měřítkách. Ono slunce leží ve vzdálenosti 150 milionů kilometrů, to nejrychlejší, co známe, čili světlo tu vzdálenost urazí za 8,5 minuty. Jenomže k té další nejbližší hvězdě to samé světlo letí přes 4 roky. A k těm dalším vzdáleným hvězdám samozřejmě mnohem déle, třeba jasné hvězdy, které vidíme touto dobou v noci na obloze, jako je Deneb, tak tam je to téměř 2000 let, Vega to je zhruba tak 26 let, takže skutečně ty vesmírné dálky jsou obrovské a díky tomu vlastně veškeré hvězdy jiné než naše slunce bez ohledu na velikost dalekohledu vnímáme pouze jenom jako body. Existuje asi tucet hvězd, které je třeba Hubbleův dalekohled nebo největší dalekohled na světě schopen rozlišit na řekněme 2x2 nebo 4x4 pixely, ale tam se nedá teda mluvit o příliš vysokém prostorovém rozlišení. V případě našeho slunce díky té blízkosti máme ty schopnosti pozorovací tak dokonalé, že dokážeme pozorovat i detaily skutečně, dalo by se říct, dneska už až neuvěřitelné. A díky tomu, že slunce je ve stavu velmi horkého plynu, my mluvíme o takzvaném plazmatu, kdy ten horký plyn v sobě obsahuje velké množství ionizovaných částic, dokonce v nitru těch hvězd a našeho slunce také je ta látka plně ionizovaná, tak se pro nás stává, nebo pro nás a pro fyziky, kteří se zabírají fyzikou plazmatu, i jako vzdálenou laboratoří vlastně tohle z toho oboru. No a v neposlední řadě slunce by bylo strašně nudné, kdyby existovalo jenom jako hvězda, ale ono má i nějaké magnetické pole, s tím se spojí jakási magnetická aktivita, my mluvíme o takzvané sluneční aktivitě, a ta ovlivňuje ten svůj meziplanetární prostor. No a ještě v řadě poslední, jak říká docent Mesároš od nás z fakulty, slušný člověk si vydělává na živobytí ve dne. V noci se živí akorát zloději, lehké děvy a astronomové. A samozřejmě sluneční fyzikové jsou v tomto výjimkou, takže to je taková motivace k tomu, proč studovat slunce. Dobře, vezmeme-li holá fakta, jak vypadá slunce jako hvězda. Asi víte, že existuje něco jako takzvaný Hertzsprungův-Russellův diagram, což je vlastně diagram dvojrozměrný, kde na vodorovnou osu vynášíme jakýsi formát teploty, obvykle to je v logaritmické škále, zatímco na tu svislou osu jakousi formu celkové vyzářené energie, mluvíme buď to o svítivosti nebo o takzvané absolutní hvězdné velikosti. A drtivá většina hvězd, samozřejmě záleží na výběru statistického vzorku, který pozorujete, ale když vezmeme třeba všechny hvězdy v naší galaxii, tak drtivá většina hvězd se vám v tomto grafu seskupí na takové diagonální, lehce dvakrát esovitě prohnuté línii, mluvíme o takzvané hlavní posloupnosti. To je oblast, kde jsou hvězdy v podstatě velmi, velmi stabilní. Je to oblast, kde ty hvězdy prožívají drtivou většinu svého života. A tady najdeme naše slunce. Najdeme ho na souřadnicích
tady, tak to je spektrální třída G, odpovídající povrchové teplotě necelých 6000 stupňů a svítivost právě jednoho slunce. Svítivost jednoho slunce znamená zářivý výkon, čili množství vyzařené energie do celého prostoru zhruba 4×10⁶ W. To je jako poměrně velké množství energie. Co se týče dalších popisných parametrů, tak třeba hmotnost slunečního tělesa je zhruba 2×10⁰ kg. Když se podíváme na sluneční soustavu jako takovou, tak vlastně to naše slunce tvoří více než 98% celkové hmotnosti sluneční soustavy. Takže pohledem z dálky sluneční soustava je slunce, pak nějaké to smetí kolem. Z toho smetí navíc ještě nejvíce bere Jupiter, který je 1000x méně hmotný než naše slunce. A pak ty ostatní planety už jsou vlastně takové koření, abych tak řekl, v okolí smetí, v okolí našeho slunce. Co se týče rozměru, sluneční průměr činí necelých 1,5 milionu kilometrů. Je to opět největší těleso ve sluneční soustavě. Naše Země se do slunečního průměru vejde 109x. Takže na rozměr je slunce 109x větší než naše Země. Na objem je to 330 000x, pokud se nepletu. Jeden z dalších parametrů, který také je poměrně důležitý pro fyziku hvězd, je chemické složení. A chemické složení astrofyzikové popisují jednak samozřejmě detailně, ty dnešní modely to jaksi umožňují, ale už ty základní představy je možné získat jenom na základě toho, že stanovíme dvě čísla a třetí dopočítáme tak, že dohromady to dá jedničku, a to je zastoupení vodíku, zastoupení helia a zastoupení takzvaných kovů. Pod pojmem kov astronom myslí cokoliv těžšího než je vodík nebo helium. Tak naše slunce, to zastoupení těch takzvaných kovů, to se označuje tím písmenem Z, má zhruba tak necelá 2% a je to tady s otazníkem. Jo. Je to pořád ještě objektem, cílem aktivního výzkumu. Není moc jasné, nebo není úplně, abych tak řekl, ne všichni se shodnou na tom, že metallicita z našeho slunce je právě ta 2%. Jsou lidé, kteří říkají, že to je o něco méně. Asi tak o polovinu, že by to bylo 0,12, tak polovina, řekněme, 50% méně. A jak už jsem říkal, v případě našeho slunce máme ten luxus, že je blízko, můžeme ho pozorovat v dostatečném detailu a také mnoha způsoby. Takže jak pozorujeme naše slunce? No samozřejmě nejlépe s pomocí dalekohledů. A to je klasický způsob, který vlastně je tady s námi jednak od doby nalezení dalekohledu. Asi víte, že vlastně, když Galileo Galilei jako první pozemšťan prokazatelně namířil svůj dalekohled na nebeská tělesa, tak jedním z těch těles bylo i slunce. Zdá se, že nebyl asi úplně prvním, kdo spatřil na slunci povrchové útvary, takzvané sluneční skvrny. Minimálně první, kdo to publikoval, a publikace se počítá, v minulosti se počítali, dneska se počítají také, tak to byl v Němec Fabricius. A to je pozorování, které probíhá v takzvaném bílém světle, čili v tom záření, které, nebo viditelném záření, chcete-li, které registrujeme pouhýma očima. Dlouho se provádějí samozřejmě kresby s vynálezem fotografie i těch předchůdců, daguerotypy a podobně, tak zase jeden z prvních kosmických objektů, který byl zachycen na fotografickou emulzi, bylo naše slunce. Takže fotografická pozorování jsou tady vlastně, fotografická pozorování slunce jsou s námi od doby vynálezu fotografie, abych tak řekl. V bílém světle neomezujeme se ovšem jenom na to bílé světlo jako integrální veličinu, čili opravdu, že se na to díváme v těch všech vlnových délkách, které obsahuje to takzvané bílé světlo, ale s pomocí nejrůznějších elementů se snažíme právě z toho bílého světla vymezit některé zajímavé spektrální oblasti, například spektrální čáry některých zajímavých prvků, vodíku, helia, železa a tak dál. Takže potom provádíme ta takzvaná spektrální pozorování. A všechno tohle dokážeme dneska provádět s velmi vysokým rozlišením. Kromě toho je možné provádět naprosto speciální pozorování, která jsou specifická, dalo by se říct, už hlavně pro sluneční fyziku, i protože pro jiné objekty na nebeské sféře nic takového, aspoň prozatím, v principu provést nelze, kdy pořizujeme vlastně ať už celodiskové nebo jenom mapy části toho slunečního disku, kde ta zaznamenaná hodnota není
jas, nebo správně se mělo tedy mluvit spíše o toku, v tom daném místě slunečního disku, čili nějaká forma zářivé energie, ale je tam zaznamená jiná fyzikální veličina. Například podélná složka intenzity magnetického pole. Takže potom mluvíme o takzvaných magnetogramech. Případně je možné místo té podélné intenzity podélné složky magnetického pole zaznamenat velikost podélné složky rychlostního pole, pohybu plazmatu. Pak mluvíme o takzvaných dopplergramech. To se měří na základě dopplerova jevu. A vlastně pro oba tyhle typy pozorování je zapotřebí provádět analýzu toho spektra. Bez toho by to nešlo. Tohle není možné dostatečně dobře provádět pro jiné nebeské objekty, prostě proto, že velkorozměrové objekty, jako jsou třeba mlhoviny a podobně, toho záření posílejí k nám poměrně málo, takže dělat pozorování s vysokým spektrálním rozlišením tak, aby tam byla dostatečná intenzita světla, je velmi obtížné. Pro hvězdy to nejde, protože nelze prostorově rozlišit. Je možné samozřejmě jakási nepřímá pozorování, která závisejí už na matematickém modelování, ale to není prostě přímo měřené. Je pravda, že dopplergramy teda byly poměrně nedávno změřeny pro planetu Jupiter. Byl k tomu jako dobrý důvod, ale to je tak jediný objekt mimo Slunce, o kterém vím, pro který byl pořízen celodiskový dopplergram. Co pozorujeme? Pozorujeme především v tom, co vidíme, tak vyjma agentů takzvaných neutrin, které k nám přicházejí přímo z slunečního jádra, tak všechno ostatní nosič záření je ze slunečního povrchu nebo z jeho atmosféry. Sluneční těleso jako takové je opticky tlusté, to znamená, že tam odsud k nám přímo žádné záření nepřichází. Z povrchu už ano, to je vrstva, která se říká fotosféra, to je právě to, co máte pod zhruba těch 6000 stupňů a to je to, co vidíme i teď, jo, kdybychom tady měli dobrý výhled. A atmosféra, vyšší vrstvy atmosféry jsou už opticky tenké, takže tam se formují určité charakteristické spektrální čáry, z nichž můžeme usoudit třeba na fyzikální podmínky v těch vrstvách atmosféry. Umíme to pozorovat dneska s velmi vysokým prostorovým rozlišením, zhruba několik desítek kilometrů lineárně. To vzhledem k tomu, že, jak jsem říkal, rozměr Slunce je 1,5 milionu kilometrů, skutečně znamená, že pozorujeme s velmi, velmi vysokým rozlišením. Dokážeme to pozorovat s kadencí několika sekund. Jsou i pozorování, která jsou jaksi specifická, kdy se budeme bavit už i o časovém rozlišení méně než 1 sekunda, kde to má smysl. Ale to nebudete získávat celodiskové mapy, to se prostě nedá stihnout. A důležité také je, že vlastně tato pozorování máme dneska k dispozici 24 hodin denně. A to jednak díky pozorovacím sítím na zemském povrchu, které jsou rozmístěny v různých geografických šířkách a délkách, a také samozřejmě díky kosmickým sondám. Z nichž některé kombajny, bych tak řekl, se nacházejí například v libračním bodě mezi Sluncem a Zemí. Takže ty nejsou vůbec rušeny nějakými přelety v zemském stínu, že skutečně mají ten výhled 24 hodin denně. Běžně se sluneční družice umístují na určité speciální dráhy, kde ta zatmění, to zakrývání je maximálně omezováno. Takže se ta družice objevuje v tom zemském stínu vždycky jenom v určitém období a jenom po krátkou dobu. No a co třeba můžeme sledovat, tak mám takové ukázky. To je sekvence pozorování fotosféry v bílém světle, je to zrychleno. Takže co tady třeba vidíme, to z nejnovějšího asi kombajnu bych řekl, Solar Dynamics Observatory, která je na orbitě Země od roku 2010. Tak tady vidíme sluneční povrch, vidíme na něm sluneční skvrny, které se vyvíjejí. Některé z těch slunečních skvrn vznikají na místě, zanikají, vidíte, že prostě to není statické. A navíc se po tom slunečním povrchu pohybují, a to není z jiného důvodu, než protože Slunce samozřejmě rotuje. Jako drtivá většina kosmických těles, tak naše Slunce také rotuje. Tak. Jiné video. Určitě. Jaká rychlost tam byla předváděna? Je to zrychlené, protože ta... Logicky, no. Obvodová rychlost Slunce na rovníku je asi 2 km za sekundu. Je to 1850 metrů za sekundu.
Vy se ptáte na to, kolikrát to bylo zrychlený, to vám takhle z hlavy nedám. Kolikrát, a dejme tomu ta půl otáčka, kterou vidíme. Půl otáčka je za 14 dní. Jo, slunce kolem dokola jednou za... Souřadnicová síť jednou za 27,5 dne, zhruba tak. Jo. Ono to slunce rotuje trošku jinak, jako takzvaně diferenciálně, ale zhruba tahle ta škála tam je. Tak, tohle video je... zobrazuje jenom výřez slunečního disku, který je zafixovaný tak, že pořád koukáme na stejnou část disku, takže tady nám bude utíkat limb. Tady je aktivní oblast, oblast slunečních skvrn, která je zachycena vlastně v tom zorném poli a postupem času se vyvíjí. Takže jak si studujete vývoj té aktivní oblasti. To je zase rychleno. Velikost těch slunečních skvrn, těle z těch, to je srovnatelná s velikostí naší Země, spíše větší. Vysoko v atmosféře dynamické jevy, takzvané protuberance, výrony plynu, tady vidíme okraj slunečního disku, takže takovýhle výron plynu, to je do vzdálenosti řekněme 100 000 km, obsahuje to miliardy tun hmoty. Vidíme tu poměrně velkou dynamiku, zase časová škála takových jevů je desítky minut až měsíce. Velmi se to různí, ale tady bych to odhadoval, že ta proměna je prostě během několika hodin. Takhle se proměňuje postupně celý disk. No, tady si můžete všimnout, že tady odstartuje filament a vyvolává to poruchy vlastně po celém slunečním disku. A tohle je pozorování sluneční atmosféry při teplotě asi 60 000 Kelvinů. Takže jde k poruše, vystartuje filament. Tady vidíme, impuls prochází postupně podél magnetických siločar. Kdyby bylo kontrastnější to video, tak by bylo vidět, že vlastně celý okraj toho slunečního disku se pořád nějakým způsobem hýbe. Jo, že tady máme prostě rychlý start, je jiná věc, ale všechny tyhle ty útvary prostě nezůstávají v klidu. Takže tady to ale je rychlejší děj, protože tady žádnou rotaci nevidíte. Jo, ta se nestihla projevit. Ano, tohle to bylo pár desítek minut. Ano. Jak říkám, není to úplně přímka. Je to komplikovanější, protože celý ten prostor je úplně magnetickým polem, které není vidět, a to plazma obsahuje ionizované částice, takže prostě musí jít podél těch siločar. Jo. Takže tam prostě závisí na tom, jak to vypadá. A ještě navíc ty dva objekty, plazma a magnetické pole, spolu interagují. Jo. Takže jedno táhne druhý, je tam zpětná vazba. Je to jedna z věcí, kterou bychom opravdu rádi pochopili. Pak slunce občas vybuchuje. Mluvíme o takzvaných erupcích. A já to z toho videa budu ukazovat ještě jednou, až o tom budu mluvit trošku do detailů. Kdy se určitá oblast slunečního disku najednou prudce zjasní, dochází tam k poměrně prudkému ohřevu materiálu, je to zase přestavbami magnetických polí a mluvíme o takzvaných erupcích. A ty erupce způsobují výrony hmoty do korony. Takže tady vidíme výron hmoty do korony, tady to je sluneční disk, jo, tohle mrňavé. Takže tohle to cestuje mezi planetárním prostorem a má to tedy potom efekty i tady třeba na nás na Zemi. Sluneční disk, to jsou vlastně pozorování z kosmické družice SOHO, která na své palubě má koronografii. No a pak všechno ta pozorování vlastně děláme simultánně v několika vlnových dílkách, takže tady máme třeba pozorování, to je fotosféra, tady je v podstatě chromosféra, tohle je spodní chromosféra, pardon, pustím ještě jednou. Korona, tohle to je, kdo uhodne? Venuše. Je to Venuše, no. Není to kosmická loď, která tam jede čerpovat palivo, ale skutečně tak, že to je z přechodu Venuše přes slunečního disk. Že tohle jsme mohli vidět my a tohle všechno ostatní vidí ta kosmická sonda. Jinak ty teploty těch kanálů, tohle je zhruba 60 tisíc stupňů, tohle je asi 10 tisíc, tohle jsou nějaký miliony, nevím přesně kolik, tohle je zhruba těch 6 tisíc stupňů. Každý, kdo tomu rozumí, pozná, že to je Venuše, nebo to tam bylo napsáno? Ono takhle, za první tam bylo asi napsáno. Jo, tak to jsem zapomněl vymaskovat. Hodně se o tom psalo, ale hlavně jako... Takhle velkých kruhových objektů, které vám budou přesahovat přes ten sluneční disk, ve sluneční soustavě mnoho nenajdete. No, skutečně velikostně, ještě by to mohl být Merkur, ale ten je menší, ten je výrazně menší.
Mohla by to být Země, kdyby ta družice byla trošku dále, než obíhá naše Země, ale to není. No, anebo to by to musela být asi Hvězda smrti. Co to je SDO? SDO je ta družice Solar Dynamics Observatory. Jo, od roku 2010 je na oběžné dráze. Je to vlastně kombajn, který je dneska asi z těch družicových dat nejvyužívanější. Řekl bych možná nejkvalitnější data vůbec. Tak jo. No, nicméně všechna ta pozorování tady pocházejí buď z povrchu, nebo z atmosféry. A dokonce i Sir Arthur Eddington, známá to postava astrofyziky, ještě na začátku 20. století řekl tento citát. Už na první pohled se zdá, že vnitřek Slunce a hvězd je méně dostupný vědeckému zkoumání než jakákoliv jiná oblast vesmíru. Naše dalekohledy mohou zkoumat vzdálenější a vzdálenější hlubiny vesmíru, ale jak lze vůbec získat nějakou povědomost o tom, co je skryto pod tak důkladnými překážkami? Jaký přístroj je schopen proniknout s vrchními rostami hvězdy a zjistit, jaké podmínky panují uvnitř? V podstatě až do druhé světové války jsme vůbec neměli představu o tom, řekl bych, kvantitativní představu o tom, jak vypadá nitro našeho slunce nebo nitro našich hvězd. Už předtím teoretičtí fyzikové dali dohromady soustavu vlastně 4 diferenciálních rovnic, parciálních diferenciálních rovnic, které bylo třeba vyřešit, ale samozřejmě nemají analytické řešení, takže řešení na papíře je prakticky nemožné a muselo se počkat na numerická řešení pomocí samočinných počítačů a ty byly k dispozici právě až po té druhé světové válce, která ten rozvoj poměrně hodně stimulovala. A pak jsme získali jakési představy o tom, jak vlastně slunce vypadá, ale pořád jsme neměli ten pozorovací v fotovkách důkaz o tom, že to tak opravdu je. Samozřejmě ty modely mají určité množství volných parametrů, hraničních podmínek a tak dále. To znamená, že třeba těch modelů, které navnějšek vytvoří stejné slunce, ale vevnitř vypadají jinak, může být větší skupina. Tohle potvrzení přišlo v, řekněme, 60. letech 19. století, kdy se zjistilo, že na slunci máme zemětřesné nebo sluncetřesné vlny. Tohle je sekvence pozorování sluneční fotosféry v oblasti středu slunečního disku z 12. května 2010, a to není důležité. Máme tady výsek, který má 180 milionů, milionů metrů, čili 180 tisíc kilometrů na po jedné hraně. A je to časová sekvence, která je zase zrychlená. Celé to video trvá 6 hodin. A to, co tady vidíme, je taková zrnitost. To je to nejdůležitější, co tam vidíte. Tak to je projev takzvané konvekce, způsobu přenosu energie vnitru slunce. A ta jednotlivá zrníčka mají rozměr asi 1000 km. Mluvíme o takzvané granulaci. A to je něco, co jako poměrně dobře známe z pozorování třeba i na hvězdárnách, když se ukazuje slunce lidem, tak když je jako dobré pozorovací podmínky, tak je vidět, že ten povrch je zrnitý. No ale kromě toho si tady všimněte, že tady jsou taková jako blikání, že jo. Ten obraz tak jako různě, jak když potom běhají, nevím, ani mravenci, to bych neřekl, nevím, jak to přesně popsat. Ono se to naštěstí dá vyfiltrovat, takže tam zůstane jenom tohle. Když dokážeme z toho, protože to má jiné spektrální vlastnosti, tak dokážeme z té sekvence vymazat projevy té konvekce a zůstanou tam jenom projevy vln. Vypadá to jako šum, ale pro nás je to nosný signál, který v sobě obsahuje informaci o tom, jak vypadá slunce vevnitř. Od těch 60. let toho minulého století, kdy byly objeveny takzvané pětiminutové oscilace slunce, vlastně víme, to bylo první pozorovací potvrzení, že slunce se chová jako rezonátor, jako 3D rezonátor. A pokud tam vznikne nějaká porucha, která vyvolá určité spektrum vln, nejčastěji to jsou vlny zvukové, tlakové, tak ty se šíří směrem do nitra. Ale vzhledem k tomu, že hustota a tlak látky směrem do nitra rostou, to je vcelku přirozené, protože vlastní gravitací bychom přesně takovou věc očekávali, tak roste i rychlost zvuku a když se tady začne nějakým způsobem šířit rychlostí zvuku, zvukové vlny se šíří rychlostí zvuku, oscilace, tak podléhají vlastně Snellovou zákonu a musí tady docházet k lomu od kolmice a postupně dojdou do jakési hloubky a pak se odráží směrem nahoru a tady zase pozorujeme. Takže tady máme vlnu, která cestuje po určité trajektorii. Dá se zjistit experimentálně, ale i spočítat analyticky, že čím je ta vlna s větší vlnovou délkou, tak tím jaksi hlouběji do toho nitra proniká. A teď,
Když tady máme nějaké poruchy, i třeba ten profil hustoty nebo tlaku se samozřejmě na tom projeví, tak ten se projeví různě pro různé vlny. Protože tyhle ty vlny jsou citlivé jenom na to, co se děje poblíž povrchu, tyhle vlny už jsou citlivé na podstatně větší rozsah, tyhle vlny jsou citlivé na to, co se děje vlastně v celém rozsahu slunečního tělesa. A tím pádem se dokážeme změřit jejich vlastnosti a na základě, řekněme, změn těchto vlastností odvodit, jak to slunce vypadá vevnitř. Takhle vznikla takzvaná helioseismologie. A to, že helioseismologie vlastně není nic složitého, že to vlastně zná každý z vás, tak o tom vlastně přesvědčí ten obrázek. Seismologie prakticky. Koloťuk, bozmistr, že jak se správně říká, ten nedělá nic jiného. On prostě chodí s kladivkem a ťuká do kola. Když je kolo v pořádku, tak tím, že on tam vyvolá poruchu, tak tím kolem se začnou šířit zvukové vlny, ty nějakým způsobem rezonují a ta rezonance se potom předává zpátky zase ven a on potom slyší nějaký zvuk a ví, jak má znít zdravé kolo, zabržděné, odbržděné. A když to zní jinak, tak to prostě znamená, že tam je problém. To kolo se prostě sundá a vymění. Kdybychom chtěli v principu zjistit, jaká tam je porucha, jestli tam je zlom, nebo jestli tam je prostě nějaká degradace materiálu, nebo něco takového, tak bychom to kolo upnuli do svěráku, tak bychom ho oťukovali ze všech stran a měřili bychom to zvukové spektrum, které dostáváme a na základě toho bychom dokázali, kdybychom měli správný model samozřejmě, analyzovat, co s tím kolem je teda jako špatně. V praxi je samozřejmě lepší ho hodit do vysoký pece a přetavit. Ale princip je stejný, takže tohle to vlastně dělají sluneční fyzikové, helioseismologové alespoň. A ti teda neoťukávají naše slunce, protože to slunce ťuká samo od sebe. Tam ty hydrodynamické poruchy, které vyvolává právě ta konvekce, vznikají sami od sebe. Dá se odhadnout, že v jeden okamžik se tělesem našeho slunce šíří něco jako, řekněme, 10-100 milionů různých zvukových vln, které samozřejmě nějakým způsobem spolu interferují a ten interferenční obrazec helioseismologové analyzují a získávají informace o tom, jak slunce vypadá ve svém nitru. Mimochodem v poslední době se tohle hodně rozšířilo i na ostatní hvězdy a dneska máme poměrně spolehlivé informace o struktuře i jiných hvězd. Ne samozřejmě na takové úrovni jako u našeho slunce, ale je to jako docela slibná metoda. A mimo jiné se tohle začíná aplikovat i třeba na plynné planety v naší sluneční soustavě a to je jeden z těch důvodů, proč byl pořízen ten doppelgram u toho Jupiteru. Jupiter má také nějaké své vlastní oscilace, které by měly být poplatné tomu, jak vypadá jeho nitro. Takže jak vypadá nitro našeho slunce? No, asi takhle. A samotné jádro, které zasahuje do zhruba 25% slunečního poloměru, v tom samotném středu slunečního tělesa je teplota 15,6 nebo 15,7 milionů stupňů, hustota 152x větší než je hustota vody. A to jádro, které zasahuje vlastně do oblasti, kde je teplota vyšší než zhruba 8 milionů stupňů, je oblastí, kde dochází k termojaderné fúzi. Samozřejmě s různou efektivitou, v samotném jádře je to zvětší, na okrajích poněkud menší, ale zhruba ta hranice těch 8 milionů stupňů je takovou tou, dal by se říct, zápalnou teplotou té reakce, takže tady z té oblasti probíhá termojaderné hoření protonovým cyklem. Směrem od hranice toho jádra až zhruba do 70% slunečního poloměru je teplota látky dostatečně vysoká, aby ta látka byla relativně průhledná pro nosiče energie, což jsou fotony, ale už není dost horká na to, aby se tady nějakým významným způsobem nadále probíhaly ty termální reakce. Oni samozřejmě lehce prohýbají, ale s efektivitou, která je velmi, velmi nízká. Takže tady mluvíme o takzvané vrstvě v zářivé rovnováze, a to proto, že záření se zde, teda že ta energie se tady šíří zářením. Ono by bylo velice snadné si představit, že tady nám vznikne nějaký foton během těch termojaderných reakcí, tady odstartuje a prostě jak je přímočaře letí, ale není tomu tak. Je to tak, že vlastně ta volná dráha, po kterou ten foton může letět, je vzhledem k těm hustotám tady asi 0,1 mm. Takže urazí zhruba desetinu milimetru a interaguje, srazí se nebo je absorbován částicí pozadové látky, nejčastěji to bude to, co tam je nejvíce zastoupeno, což je proton. A
ten proton, ten foton absorbuje a vyzáří jiný, ale protože ten proces té takzvané reemise nebo opětovné emise už nemusí zachovávat směr toho původního, tak ho vyzáří do nějakého jiného směru. A ta pravděpodobnost, že ho vyzáří takhle rovně, nebo že ho dokonce vyzáří zpátky, je v případě toho slunečního nitra skoro stejná. Takže díky tomu ten původní foton, který tady vznikne, přenáší, nebo to, abych neměl mít o původním fotonu, protože to potom působí dojmem, že ten jeden foton zachová tu svou identitu po celou cestu tím slunečním nitrem. Spíš budu mluvit o kvantu energie, tak ono to jedno kvantum energie vlastně se chvíli pohybuje tam, chvíli takhle, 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 zpátky a tak dál. Celkově vzato celá ta cesta od hranice, od spodní hranice vrstvy zářivé rovnováze na horní hranici vrstvy zářivé rovnováze trvá nějakých 170 milionů let. A, takže poměrně dlouho. To mimochodem odpovídá na otázku takovou tu běžnou gymnaziálně, jako co by se stalo, kdyby teď zhasl termojaderný reaktor uprostřed slunce, za jak dlouho bychom to věděli. Správná otázka, správná odpověď má být za 8,5 minuty, ale zjevně není, že jo. Ta dobíhací doba je poněkud delší. Prosím? Na to jsou jiné fotony. To jsou jiné fotony. Určitě. V sféře, tam má 200 tisíc asi kilometrů. Ta konvenční zóna a tam se ten foton, který se tam dopracuje, přece mění z rentgenového záření asi. To už v průběhu tady. Se ztrácí energii až na rentgenové záření a potom teprve je to naše světlo. Ano. Ano, to už v průběhu tadyhle z té vrstvy zářivé rovnováze. Tadyhle vzniká v podstatě gamma foton a on vytváří vlastně spršku fotonů s o nižších energiích. Tadyhle v té oblasti je jako silně ultrafialový, takhle v průběhu ještě chladne na dominantních zhruba v té viditelné oblasti spektra. Je to tak. Chtěl jsem ale říct, že tady na té horní hranici vrstvy zářivé rovnováze ta teplota toho materiálu klesá zase pod další kritickou hodnotu zhruba 2 milionů stupňů. A to je hodnota, při které některé jonty, jo, protože až do téhle doby je ten materiál toho slunečního tělesa plně ionizován, tak tady ta teplota klesá pod rekombinační mez a některé jonty, jsou to zejména jonty kovů, třeba železa a podobně, není jich tam mnoho, ale zjevně to stačí, tak nachytají ty elektrony, které lítají kolem a sníží svůj stupeň ionizace. A tohle to obvykle v astrofyzikálních podmínkách vede k tomu, že se prudce zvýší neprůhlednost té látky pro to procházející záření. Takže tady vlastně se velmi prudce zkrátí ta střední volná dráha toho procházejícího kvanta a nadále, kdyby ten přenos energie měl probíhat stejným mechanismem, tak by byl značně neefektivní. No a příroda má tendenci si vždycky vymýšlet pochody, které jsou energeticky výhodnější a v tomto případě je výhodnější rozpohybovat celý ten materiál mechanismem takzvané konvekce. Jo, to je podobně, jako když vaříte vodu nebo polívku a podobně. Takže my si představujeme, že těch posledních zhruba 200 000 km, čili od 0,7 do 1,0 slunečního tělesa, tady vznikají na dně obrovské konvektivní bubliny, které směřují směrem nahoru, ale vzhledem k poměrně prudkému sestupu pozadivých parametrů, tak probíhají turbulentním štěpením a na konci potom vidíme ty vršíčky ve formě těch takzvaných granulí, které mají už zhruba těch 1000 km. A, takže celá tato obálka je v neustálém konvektivním pohybu. Vy máte dotaz. Já se chtěl zeptat, jakým způsobem se pohlcuje to záření tam na začátku u těch protonů, protože to musí být jiný princip, než když se pohlcuje atomek, kde teda to vykopne elektron na jino, do jiného ano. orbitu. Ano. A jaký mechanismus je to vlastně proton On to nemusí být jenom proton, můžou to být třeba elektrony, těch tam je taky poměrně velká spousta, u těch elektronů je to Thomsonovský rozptyl. Jo, to je vlastně interakce dvou částic, protože foton je vlastně elektrická nebo kvantum elektromagnetické energie, nabitá částice je také elektrická, takže když ty částice kolem sebe se jakoby posunou, tak si spolu vyměňují moment hybnosti. Jo, a takže když se jenom vlastně vohne. V podstatě se jenom vohne, jo, ale může přitom ztratit, tady při té interakci může ztratit určité množství energie, ano, kterou předá třeba kinetické energii té volné částice a ta potom
může zase zpomalovat a podobně. Není to teda mechanismus, při kterém by vznikla nějaká něco přechodného, že by ta energie tam byla v jiné podobě, která se zase potom vyzáří? Není to jaderná reakce. Ne. Ne, nemusí být jaderná, ale tam to bylo v cionizaci. Nebo jenom s orbitem elektronu. Takže se to mohlo vyzářit o něco později. Ono to třeba má nějaký zpoždění, to se může stát, jo. Samozřejmě může docházet i ještě k tomu navyšování stupně ionizace a posléze zase k rekombinaci, jako i tohle tam je možný. Ale dominantní zdroj toho rozptylu je právě fotončásticová interakce toho rozptylu. Jo. Tak. Jo. Já jsem mluvil o tom, že vlastně celá ta konvektivní zóna probíhá v tom neustále to turbulentní promíchávání. Ono to vlastně působí dojmem, jakože to je pro fyziku té hvězdy strašně důležité. Ale vzhledem k tomu, že průběhy stavových parametrů směrem od centra k povrchu Slunce jsou velmi, velmi prudce dolů, když mluvíme o tlaku nebo o teplotě nebo o hustotě, tak efektivně to je tak, že v tom slunečním jádře, kam 25% poloměru, to je zhruba 1,5% objemu, se nachází polovina sluneční hmotnosti. V té konvektivní obálce, to je zhruba 67% objemu, se nachází zhruba 2% sluneční hmotnosti. Takže ten materiál tam velmi, velmi řídký pro třeba energetiku hvězdy a tak dál, je vlastně takováhle povrchová, přípovrchová konvektivní zóna docela nezajímavá. Jo, když by se řešily modely Slunce, které budou dostatečně, jaksi jenom velmi hrubé v nějaké první aproximaci, tak se na to z toho může skoro zapomenout. A vyjde vám něco, co je velmi blízké tomu reálnému řešení. Samozřejmě v dnešní době se už nic takového nedělá. Ovšem, budeme o tom ještě mluvit. Ta konvektivní zóna se zdá, že je velmi důležitá z jiného důvodu. A to proto, že zase to ukazují pozorování třeba z té helioseismologie, že sluneční rotace se také mění s tím, jak postupujeme směrem od centra slunečního tělesa až k jeho povrchu. Na tom povrchu to slunce se otáčí zhruba jednou za těch 28 dní. A to tak, že na rovníku se otáčí jakoby rychleji než na pólech. Jo, jedna otočka na rovníku trvá asi 28 dní, na pólech je to asi, ne, 25 dní na rovníku, pardon, a na pólech je to asi 35-36 dní. Tohle s tou takzvanou, mluvíme o takzvané diferenciální rotace, je vlastně známa právě už třeba od dob Galilea Galilei. Ten byl jeden z prvních, který si všiml, že skvrny v oblasti rovníku utíkají rychleji, než když jsou dále od toho rovníku. Ta takzvaná diferenciální rotace, v tomto případě šířková, ovšem vykazuje určitý průběh i směrem do nitra a zejména prudkou změnu na hranici vrstvy v konvektivní nebo vrstvy zářivé rovnováze a konvektivní zóny. Takže tady v oblasti té hranice, mluvíme takzvané tachoklině, odhaduje se, že ta tachoklina je možná jenom 800 km tlustá, ale jsou to jenom velmi, velmi hrubé odhady, se velmi prudce mění rotační rychlost. Jinými slovy, vlastně v této vrstvě se vůči sobě pohybují dvě masy ionizovaného materiálu, nebo vysoce ionizovaného materiálu. To je elektrický proud. Když se vám budou prostě pohybovat dvě masy ionizovaného materiálu proti sobě, tak tam máte prostě z definice elektrický proud. No a když tam máte nějaký elektrický proud, který navíc má ještě určitý jakoby průběh, tak to vlastně může být způsob, jak generovat magnetické pole. Takže dneska si myslíme, že tadyhle na dně té konvektivní zóny vzniká zárodek toho slunečního magnetického pole, které má za následek vznik jevů sluneční aktivity, které se potom ještě dále zesiluje v průběhu té konvektivní zóny a nějakým způsobem vyvěrá na povrch a posléze dále do atmosféry. Takže když mluvíme o té takzvané sluneční aktivitě, tak musíme prostě chtě nechtě opustit informace, která je vštěpována dětem
že naše Slunce je prostě stálice. Není. Slunce je proměnná hvězda. A astrofyzikové dneska vlastně už říkají, že ve vesmíru asi neexistuje neproměnná hvězda, že to je jenom záležitost detekčního limitu. Ty jasové změny, které jsou způsobeny sluneční aktivitou, jsou relativně malé. Je to méně než, je to něco v úrovni 1 promile v celkovém jasu, čili třeba v celkovém množství té zářivé energie. Mnohem větší změny ovšem najdeme v tvrdých oblastech spektra, čili v UV nebo v rentgenovém oblasti spektra, kde to jsou desítky, někdy i stovky a více procent, ty proměny, které s tím souvisejí. Když mluvíme o aktivitě, tak tím myslíme, že se jedná o soubor vlastně jevů, které souvisejí s časově proměněným magnetickým polem. A těch jevů je mnoho, některé z nich určitě znáte a já jenom velmi rychle proběhnu. Mluvíme o tzv. Slunečních skvrnách, protuberancích, erupcích nebo o s tím spojených výronech hmoty do korony, to jsou ty CME, Corona Mass Ejections, a cestující plazmové oblaky v meziplanetárním prostoru. Kdyby Slunce nemělo to magnetické pole, tak by prostě bylo naprosto nudné, nezajímavé, z mnoha ohledů. Co se týče slunečních skvrn, tak tady takový docela pěkný zástupce sluneční skvrny vyvinuté. V pozadí je konvekcí postižená zóna klidného slunce, takzvaného klidného slunce, to je pod pojmem klidné slunce, myslíme oblast, kde není magnetické pole, jinak je to samozřejmě vysoce dynamické právě díky těm granulím, které tady všude vidíte. Tady ta sluneční skvrna, vidíte srovnání s naší Zemí, takže ta má rozměr asi 15 000 km. Vyvinutá sluneční skvrna má dvě části. Tmavou umbru, světlou penumbru. Kdybychom se na to dívali, tak se na to díváme jako z nadhledu, kdybychom se na to dívali z boku, tak bychom zjistili, že celá ta sluneční skvrna jako propadlá, připomíná pánev. Hloubka té pánve je asi 1 000 km. To je všechno takový jenom geometrický efekt, který způsobuje přítomnost toho magnetického pole. Jak ta sluneční skvrna vypadá? Ona vypadá tak, že vlastně do fotosféry se z nějakých důvodů vynoří magnetické pole a když se tam dostane magnetické pole, tak vzhledem k tomu, že tady probíhá konvekce, která obsahuje vysoce ionizovaný materiál, tak tady platí zákony magnetohydrodynamiky, které říkají, zejména tedy Lorentzova síla tomu zabraňuje, že nabité částice se prostě nemohou pohybovat podél silných magnetických polí, takže tady nedochází, nebo dochází k utlumování proudění z nitra slunce směrem nahoru. Takže do té oblasti, která je vyplněná magnetickým polem, se dostává méně tepla ze spoda a tím pádem ta oblast může rychleji vychládat, je chladnější. Když je něco chladnější, tak právě pan Planck zařídil, že když je něco chladnější, tak z toho vyzařuje menší množství celkové množství energie, to sice v závislosti na čtvrté mocní je té teploty, takže potom se nám ty sluneční skvrny znají relativně chladnější. Teplotní rozdíl mezi hlubokou umbrou a tou okolní fotosférou je asi 1500 stupňů. Jo, tohle má zhruba 6000, tohle má tak mívá tak kolem 4500 stupňů. Jeden z pozorovacích faktů je, že pokud se to magnetické pole z nějakých důvodů skloní o více než zhruba 70 stupňů oproti vertikále, tak se sformuje ta sluneční penumbra. Ta vypadá trošku jinak. Já když vrátím ten snímek, tak vidíte, že umbra je velmi tmavá, ona teda obsahuje jakési jemné útvary, mluvíme třeba umbrálních bodech, které se potom chaoticky pohybují a jsou to vlastně zbytky degenerované konvekce. Jo? Něco, co přece jenom pronikne tím magnetickým polem lehce směrem nahoru a je toho tedy velmi málo, tak penumbra má formu takových vláken radiálních, takových penumbrálních vláken, které právě souvisejí s tím, že vlastně to magnetické pole se jakoby vějíř také roztáhne a ta penumbra se formuje především kolem těch vyvinutých skvrn. Zdá se, je nějaká relativně poslední práce jednoho z mých kolegů z Ondřejova, kteří ukázali, že byť se teda dlouho mluví o tom, že tou hranicí pro vznik penumbry je sklon toho pole o 70 stupňů, tak ona možná větší roli hraje vertikální komponenta toho magnetického pole.
která musí mít určitou hodnotu, relativně malou, tuším, že se mluví o 2 kilogaussech, teď přesně nevím, takhle z hlavy, aby to magnetické pole jakoby pokleslo směrem do fotosféry a sformovalo tu penumbru. Je asi jasné, že když to magnetické pole bude komplikované, tak bude vznikat nějaká komplikovaná forma slunečních skvrn. A ostatně na tom jednom z těch prvních videí, které jsem ukazoval, bylo vidět, že jako skutečně není skvrna jako skvrna. Některé jsou takhle pěkně sféricky symetrické, ne sféricky, azimutálně symetrické. Ty se dobře zkoumají, protože když jako tady na to pustíte nějaký výzkum, když se můžete zbavit jednoho stupně volnosti, což je ten azimut, tak jako to je docela velká pomoc. Ale mnohé z nich teda jsou velice, velice nepravidelné. A samozřejmě závisí to na charakteru toho magnetického pole. Tak, když se posuneme trošku výš, tak se posuneme do další vrstvy sluneční atmosféry, takzvané chromosféry. Ta je ku podivu o něco teplejší. Teplota v chromosféře je asi 10 000 stupňů, což je tedy více, než je v té fotosféře, která leží pod tím. To je trošku divné, že jo? To tady asi nehraje nějak úplně termodynamika správně, protože by to znamenalo, že od tělesa chladnějšího se ohřívá to těleso nad tím, které je teplejší. Ono taky ten ohřev chromosféry za prvý není ještě uspokojivě vysvětlen a za druhý je naprosto jasný, že to není termodynamická záležitost. Je to prostě záležitost, která je stoprocentně nějakým způsobem spojená s přítomností toho magnetického pole. A to naznačuje, že kdyby Slunce nebylo magnetické pole, tak ta jeho nuda bude ještě větší, protože ani nebude mít chromosféru. Fotosféra, konec. Ta chromosféra už, byť se mluví o vrstvě sluneční atmosféry, tak ona už jako nemá úplně dojem té vrstvy. Jo? Tady vidíte, že je podstatně strukturovanější. Když se podíváme na kraj toho slunečního disku, tak rozhodně to nebude ostrý okraj, ale bude takový zubatý, špičatý, občas tam budou takovéhle nějaké výrony. Prostě těžko mluvit o nějaké vrstvě ve smyslu konstantní geometrické výšky. Chromosféra je vrstva, kterou vlastně můžete pozorovat, i když nejste moc bohatí. Můžete si koupit vlastně dneska amatérsky dostupný chromosférický dalekohled, který v sobě má spektrální filtr, vybírající jenom v oblasti H-alfa, to je v červené oblasti spektra, záření vodíku. A to je vlastně záření, které je dominováno z té chromosféry. Teplota chromosféry je asi těch 10 000 stupňů. Ionizačně exidační podmínky jsou optimální pro formování H-alfa čáry, nebo respektive vůbec čár z Balmerovy spektrální série vodíku. A mimochodem 10 000 stupňů, to je zhruba tak teplota A hvězd. Jo, a je známo, že u spektrálního typu A těch hvězd jsou nejvýraznější právě tyhle ty vodíkové balmerovské čáry. Takže astrofyzika opravdu platí pro Slunce i pro ostatní hvězdy. Takže teplota chromosféry je zhruba 10 000 stupňů. Útvary, které zde pozorujeme, nejčastěji kromě třeba nějakých zjasnění, mluví se o takzvaných plážích, myslím, že v češtině to nemá úplně překlad správný, prostě používáme slovo pláž, tak pozorujeme struktury, které jsou v tom třetím rozměru a mluvíme o takzvaných protuberancích nebo filamentech. Jsou to vlastně právě výrony hmoty. To jsou výrony hmoty, které jsou dlouhodobě drženy v těch velkých výškách přítomnosti magnetického pole. Lorentzova síla je dostatečně silná na to, aby dokázala vzdorovat gravitačnímu působení, jinak v tom jsou prostě stovky milionů, miliard tun hmoty. Jo, ale to magnetické pole je dostatečně silné na to, aby dokázalo ten materiál udržet v těch velkých výškách a to jako poměrně dlouhou dobu. Jaký je rozdíl mezi protuberancí a filamentem? Fyzikálně žádný. Je to čistě terminologie. O protuberanci mluvíme v okamžiku, kdy tohleto zvířátko vidíme za okrajem slunečního disku. My máme okraj slunečního disku a když je nad ním, tak mluvíme o protuberanci. Když je to přes sluneční disk, tak mluvíme o filamentu. Je zajímavé, že zatímco protuberance jsou vždycky jasnější, nebo jsou nějakým způsobem jasné, tak filamenty jsou vždy tmavé. No to je proto, že filament, nebo ten materiál, který je zde tady, vlastně není úplně... nezáří svým vlastním světlem, protože by poměrně rychle vychladl. On vlastně především rozptyluje záření, které přichází ze spoda z té fotosféry. No a je to úplně stejné jako v případě toho rozptylu
hluboko ve vrstvě v zářivé rovnováze. Zatímco to záření tady takhle přichází především v radiálním směru, tak ten materiál v té protuberanci to rozptiluje do všech směrů. Jo, takže proto je vidíme z boku, protože to záření bylo rozptýleno směrem k nám, určitá část, no ale to potom samozřejmě chybí, když se na to díváme z vrchu. Tak proto jsou ty filamenty jakoby ve srovnání se svým pozadím tmavší. Takže chromosféra, teplota 10 000 stupňů, následuje korona, teplota zhruba 1 000 000 až 2. A ta korona je ještě strukturovanější, a je naprosto poplatná existenci magnetického pole. To je jako velmi dobře vidět, protože už skutečně jako velmi obtížně mluvit o vrstvě. Jsou tady struktury, typickou strukturou korony je smyčka. A smyčky jsou vlastní magnetickým polem. Záření, které pochází z korony, se nachází ve vzdálené ultrafialové a také rentgenové oblasti spektra. Pak se ale nabízí otázka, jak je tedy možné, že ten materiál je velmi horký, říkám 1 000 000 až 2, záření v ultrafialové oblasti spektra, jak je tedy možné, že když pozorujeme úplně sluneční zatmění jako tohle, tak to vidíme vlastním okem. Jo. Já nevím jak vy, ale já teda nemám oči citlivé na rentgen. Na ultrafialové taky ne. No to je proto, že jedna z těch vrstev korony, takzvaná K-korona, nesvítí vlastním světlem, ale zase rozptýleným světlem fotosféry. V tomto případě těmi rozptýlujícími elementy jsou volné elektrony, které se nacházejí poměrně ve velkém množství podél těch smyček magnetických polí. Takže to, co tady sledujeme, je zase záření fotosféry rozptýlené, čili i směrem k nám. A vzhledem k tomu, že vysoká teplota velké rychlosti pohybu těch částic, v tomto případě hlavně elektronů, tak už vlastně nedokážeme v této vrstvě pozorovat spektrální čáry té fotosféry. Je to prostě doplerovsky rozmité díky těm rychlým pohybům. Je poměrně velkou otázkou už nějakou dobu, od 40. let minulého století, jak se ta korona vlastně ohřívá. Jo. Už samotná chromosféra, která má teplotu zhruba 10 000 stupňů, je problematická. Ovšem, jak ohřejete korónu na zhruba 2 miliony stupňů, to už je vůbec záhada. Těch možností je jasný, že termodynamika nefunguje v tom případě. Jo, termodynamika na to jednoznačně nestačí. Už protože prostě tepelná vodivost toho materiálu velmi nízká. Takže to by nešlo i z principu. Mimochodem, korona je další vrstva, která, kdyby slunce nemělo magnetický pole, tak ji nemá. No, takže zase opravdu nuda potom. A co se týče možností ohřevu, tak v průběhu času bylo navrženo mnoho modelů. Jeden z nich by mohl být, mluvili jsme tady o velkém spektru zvukových vln, které helioseismologové používají pro detekci toho, co se děje ve slunečním nitru. Co kdyby náhodou ty zvukové vlny pronikaly i směrem nahoru, tam se rozptylovaly a dokázaly tam ukládat určité množství energie. To jako je jedna z možností, která by byla. Druhá z možností je, že těch typů vln, které na slunci pozorujeme, je mnohem větší množství. Nejsou to jenom tedy zvukové vlny, ale vzhledem k tomu, že tam je přítomno to magnetické pole, tak magnetické pole dokáže podporovat šíření neuvěřitelného množství různých jiných typů vln. Mluvíme o takzvaných magnetohydrodynamických vlnách. Budeme mluvit o erupcích, to jsou vlastně právě ty výbuchy, ukazoval jsem už jedno video, při kterém dochází k prudkému ohřevu toho pozadového materiálu, takže je otázka, jestli by náhodou tyhle jednotlivé výbuchy v nejrůznějších škálách, malých škálách, nedokázaly ukládat dostatečné množství energie do těch vyšších vrstev sluneční atmosféry. No a jedno z posledních, tedy aspoň vyjmenovaných, ne jako že by to bylo nejmodernější trend tohle s tom, je, že s charakteristickou strukturou ve sluneční koróně je smyčka a podél těch smyček se pohybují ty částice, takže tam jakoby tečou nějaké elektrické proudy. A byť je tedy vodivost toho materiálu velmi vysoká, přesto prostě není nekonečná. A jakmile máme byť malý elektrický odpor, tak tam prostě se musí generovat džaulovské teplo. To je stejně jako když přetížíte elektrický drát, pustíte jim proud, tak se vám bude taky zahřívat. Takže tohle by byl jeden z mechanismů, jak dostat velké množství energie vlastně by proti tomu smyslu toho ohřevu termodynamického. V roce 2000 Christiana Mandrini vzala v jedné přehledové práci
teď nevím, jestli 21 nebo 22 známých modelů, které v sobě obsahují všechny tyhle ty různé přístupy. A vzhledem k tomu, že všechny ty přístupy mají, řekl bych, analytické formulace do určitého přiblížení, tak je možná na základě těch rovnic sestavit určité škálovací zákony. A pro ty smyčky, právě škálovací zákony, hustota, teplota, délka, to porovnávat s pozorováními. Samozřejmě v rámci nějakých experimentálních chyb. A výsledkem té práce bylo, že z těch, a tuším, že bylo 21 modelů, je možné vyloučit dva. To jsou tyhle. Rozptyl zvukových vln způsobení konvekcí. Ty celkem určitě sluneční atmosféru, vysokou sluneční atmosféru, aspoň tedy korou neohřívají. Možná hrají roli pro ohřev chromosféry. Tam se propagovat až můžou, ale do korony v žádném případě. No, takže tady nám v roce 2000 nám zůstávalo 19 různých fyzikálních modelů pro vysvětlení ohřevu sluneční korony. Do dnešní doby se ta situace příliš nezměnila. Dokonce z toho problému koronárního ohřevu se v poslední době stal, a teďka je to spíš jako zlý jazykové, problém koronárního ochlazování, protože vždycky literaturou a samozřejmě patřičnými PR, jak se to dneska dělá, že hlavně v Americe, projde, že náš model, jeden z nich, vysvětluje 60% ohřevu sluneční korony. A za chvíli vám vyjde článek, že náš model, jiný, vysvětluje 70%. Takže to sečtete, tak jste nad 100% a pak je zase otázka, jako pokud všechno to je správně, proč teda ta korona je tak chladná? Takže asi zřejmé, že tady máme nějaký problém. Takže to je pořád ještě taková docela záhada. Ukazuje se, že vlastně pro pochopení tohohle z toho procesu je zapotřebí velmi, velmi, velmi podrobných magnetohydraulických simulací, které jsou podpořeny pozorováními s velmi vysokým rozlišením i v těch tvrdých vlnových dílkách, což experimentálně už není až tak úplně jednoduchá záležitost, protože vysokoenergické fotony mají poměrně omezenou schopnost se fokusovat. Zatímco fotony viditelného záření, kde jaké zrcadlo nasměruje tam, kam potřebuje, tak pro rentgenové fotony je kde jaké zrcadlo průhledné. Takže jako tam už je docela problém. A mít pozorování s velmi vysokým rozlišením tady v těch oblastech spektra je poměrně, poměrně obtížné. Přesto jsou v poslední době nějaká k dispozici a ukazuje se, že vlastně oproti předpokladům, kdy si všichni mysleli, že vlastně ty koronální struktury jsou neuvěřitelně jako hladké, jo, že charakteristická škála, která nás tady může zajímat, je tak 10 000 km a že vlastně pod tou škálou se nic moc neděje, tak teď jsou k dispozici pozorování ze sondážních raket, které jsou s prostorovým rozlišením 150 km a ukazuje se, že to nestačí. Jo, takže ta podrobnost hraje obrovskou roli a samozřejmě potom potřebujete takovouhle podrobnost, čili jako velikost výpočetní sítě pro tu magnetohydraulickou simulaci v řádu těch desítek kilometrů, spíše méně, jsou jevy, které probíhají na mikroskopických škálách metrů, takže to byste potřebovali takovouhle síť a pokrýt celé slunce. No, to jako zatím není v myslích dnešních počítačů. Manfred Schissler, profesor sluneční fyziky nebo astrofyziky obecně v Univerzitě v Göttingen, kdysi provedl jakýsi odhad, kdy za předpokladu platnosti Moorova zákona, který říká, že každé 2 roky se výkon počítačů zhruba zdvojnásobí, budeme mít počítač, který dokáže simulovat slunce k dispozici za 135 let. To proběhlo na semináři tuším v roce 2006, takže 125 let nám pořád ještě zbývá, pak už to bude dobrý. V těch vysokých vrstvách atmosféry dochází k poměrně zajímavým jevům, které jsou pro nás už jako obyvatelé na Zemi hodně zajímavé a takzvaným slunečním erupcím. Definice sluneční erupce, která přišla poměrně nedávno e-mailem a za boha se nemůžu dopátrat autora, tak to je skutečně informační skvost. Je to z nějaké encyklopedie a opravdu nemůžu se dopátrat autora, což mě velmi mrzí. Kdy ten autor dal dohromady informace z geologie, sluneční fyziky, parapsychologie a jiných dalších oborů a dospěl k tomu, že sluneční erupce jde o prudký až explozivní výron plynů, par a vody nebo lávy a sopečných výbřelin.
Fyzikálně je erupce přeměna jedné energie v jinou. To je asi jediná věta, která je tam správně. Tyto jevy ovlivňují magnetické pole Země v pořádku a tím i naši centrální nervovou soustavu. Dochází k uvolňování energie z podvědomí, pozbuzení potlačovaných emocí, neurčitých vzpomínek. Nevíme-li si s touto energií rady, může docházet k poruchám spánku, pocitům neznámého strachu, apatím a duševnímu neklidu. Takže na erupce pozor. Tak, co si tedy myslíme, jak erupce vypadá? Erupce je, aspoň podle toho standardního modelu, důsledek rekonexe magnetického pole, ke kterému dojde ve sluneční koroně. My si vlastně můžeme představit, že když máme nějakou smyčku magnetického pole, on to je vlastně potom takový svazek siločár, takže ty siločáry se do jisté míry umí chovat v podstatě jako gumičky. Mají nějakou pružnost, samozřejmě všechno, co to popisují především Maxwellovy rovnice. A do jisté míry se dokážou chovat podobně jako třeba modelářská guma v tom letadle na gumu, jo, v Komárově. Když prostě točíte vrtulí, tak do té gumy ukládáte energii a pak když tu vrtulí pustíte a letadlo pustíte, tak ta energie jde ven, jo, a letadlo prostě letí. V případě těch magnetických siločár to může fungovat podobně a místo toho prstu na té vrtuli tady můžou v patách těch smyček působit ty konvektivní pohyby na těch granulárních škálách. Ty jsou víceméně náhodné, takže tam může docházet k tomu zamotávání těch siločar a ukládání vlastně té energie ve struktuře těch siločar. No, v případě, když to natáčení té vrtule přeženete a překročíte mez pevnosti té letecké gumy, tak co se stane, že jo, guma praskne, vám to nafackuje, čili dojde k náhlému uvolnění té nahromaděné energie a vaše létání skončilo. V případě siločar magnetického pole může docházet k podobnému jevu, čili ty siločáry se jakoby mohou roztrhnout. Je to jenom idealizace, jako opravdu tam nedochází k trhání žádných siločár, je to všechno prostě idealizace. Ale na rozdíl od té gumy, tak ty magnetické siločáry mají schopnost se znova spojit. Takže se zbaví té energie poměrně rychle v procesu té takzvané sluneční erupce a spojí se v nějaké jiné konfiguraci, která bude obsahovat menší množství té volné energie. Takže během té takzvané rekonexe, která začíná v koroně, dojde k tomu prudkému uvolnění té energie mnoha způsoby. Přeměna jednoho typu energie na druhou. Jak říkám, ta jediná správná věta z celé té definice. Určitá část energie, protože ty teploty, které se použije k ohřevu toho pozadového materiálu a mohou tady být teploty řádově desítek milionů stupňů. Jo, třeba 30 milionů stupňů u opravdu silných erupcí není nějak nasazená hodnota. Takže ten pozadivý materiál tedy ohřát tady na tu obrovskou teplotu, to vlastně znamená, že se stane zdrojem zase velmi tvrdého elektromagnetického záření, ultrafialového, rentgenového. Velká proměnnost rentgenového záření slunce pochází právě od těch slunečních erupcí. Potom zde vznikají urychlené svazky částic. Ty svazky částic se šíří samozřejmě jak jinak podél magnetických polí, takže utíkají směrem dolů podél těch uzavřených smyček, kde ohřívají ten pozadový materiál zase na poměrně vysoké teploty, takže se ta oblast se stává zdrojem tvrdého záření. A když se dostane až do nižších vrstev atmosféry, do chromosféry a třeba i do korony, tak samozřejmě srážkově excituje ten okolní materiál a přinutí ho svítit na těch jeho vlastních vlnových dílkách. Takže potom pozorujeme takzvanou chromosférickou erupci, která je vidět třeba i ve viditelném záření v oblasti té čáry H-alfa, a nebo i takzvanou bílou erupci, kdy se to opravdu dostane až do fotosféry. To je aspoň teda standardní model. Což je mimochodem jedna z věcí, která je některými slunečními fyziky dneska zpochybňována, že možná ten mechanismus vzniku bílých erupcí je trošku jiný. No, svazky se pohybují samozřejmě i směrem ven. Ty částice se pohybují relativistickými rychlostmi a zatímco elektromagnetické záření z té erupce samozřejmě k Zemi dorazí za 8,5 minuty, tak ty nabité svazky elektronů, ale někdy i protonů, to zvládnou tak zhruba 20 až 40 minut. Protonový svazek prostě projde okolím Země. No a poslední věc je, že když tady došlo k rekonexi toho magnetického pole, tak ono se to teda spojilo nějaké stabilnější konfigurace a ta stabilnější konfigurace znamená, že se také spodem uzavřela smyčka,
No a ten hořejšek se jakoby uškrtil a odpojil. Takže tahle ta oblast, která obsahuje magnetické pole, do sebe uzavřené, a samozřejmě nějaký ten materiál, který to sebou táhne, tak letí, dostane to ještě pohybový impuls, do meziplanetárního prostoru ve formě toho takzvaného výronu hmoty do korony. Když to teda cestuje tím meziplanetárním prostorem, tak potom mluvíme o takzvaných plazmoidech a je to vlastně to, co nejvíce ovlivňuje dění tady na Zemi, aspoň teda z hlediska technologií. Díky tomu, že ty erupce jsou velmi silným zdrojem toho rentgenového záření, tak se toto rentgenové záření používá k jejich klasifikaci. Tak klasifikační stupnice, která je založena na neustálých pozorováních sond GOES, v podstatě od roku 1974 to probíhá neustále, je založena na úzkém rentgenovém pásmu 0,1 až 0,8 nanometru a v tom se měří tok toho záření a to se potom vyhodnotí logaritmicky. Takže se třída erupce určuje písmenkem, to vlastně dává tu mantisu toho čísla a předtím je ještě jakoby násobek toho základu. Takže třeba erupce třídy X znamená tok větší než 10 na minus 4 W na metr čtvereční, tady v tom úzkém rentgenovém pásmu. Takže třeba erupce třídy X12, tak to znamená 12 x 10 na minus 4 W na metr čtvereční. To je klasifikace. Pro nás z hlediska efektů sluneční aktivity, vzniku geomagnetických bouří a jejich projevů tady v České republice jsou zajímavé erupce třídy X a možná M5 a větších. No, takže když chcete pozorovat polární záři z Čech, tak když tam plivne nějaký Bčko, tak nemá cenu stávat. Když tam bude nějaký X, no teda taky to trvá 2 dny, jo, takže nemá smysl stávat v okamžiku, kdy k tomu dojde, ale můžete si podle toho naplánovat třeba, jestli pojedete do kina nebo na severní okraji města. Takže Xový erupce už jsou docela zajímavý i pro nás. Toto video už jsme viděli, které ukazuje, jak vypadá erupce z nadhledu. To pozorování chromosféry, spodní chromosféry, kde elektronové svazky pronikají dolů, dávají, ohřívají ten pozadový materiál. Tohle video trvá tuším něco kolem 4 hodin dohromady, takže to je zase zrychlené. Když se na to podíváme z boku, tady už je lepší podívat se v tom ultrafialovém záření, tak je vidět vznik těch tzv. Poerupčních smyček, jejich ohřev směrem nahoře, to už jsou teploty milionů stupňů. Tadyhle v patách té smyčkové kaskády bychom právě pozorovali ta rozsvícená vlákna té chromosférické erupce. Takovýchto silných erupcí v průběhu slunečního cyklu je mraky. Když je sluneční aktivita poměrně vysoká, tak silná erupce je třeba jedna denně. Když je aktivita slabá, tak potom samozřejmě ta četnost se posouvá směrem k těm nižším energetickým třídám, k těm Bčkům, Cčkům a Ačkům. A je to zase jenom otázka erupčního limitu. Těch erupcí, které jsou slabší, je na počet více. Jo, takže to, že tady dochází k ohřevu toho materiálu, to je zřejmé už z těch obrázků, tak ty velké erupce, kterých je poměrně málo, asi úplně nepřispívají k tomu deponování, ukládání energie v těch vyšších vrstvách atmosféry v té koróně. Ale těch malých erupcí je velké množství a ta celková energetická bilance je ve prospěch těch menších jevů, což právě vede k těm jedním z modelů, které by měl vysvětlovat nebo minimálně přispívat k koronálnímu ohřevu, čili malé, menší a ještě menší erupce, těch je samozřejmě také větší množství. Takže energeticky by to jaksi mohlo vycházet, tedy aspoň na těch zhruba 60% nebo na kolik je aktuální hodnota. Tyhle erupce ovlivňují i život u nás na Zemi. Vznikl dokonce obor takzvaného kosmického počasí, to je relativně mladý obor. Já docela rád říkám, že to je vlastně aplikovaná sluneční fyzika, takže sluneční fyzika je základní výzkum, ale kosmické počasí je aplikovaný výzkum. A tohle oborem, nebo cílem tohle z toho oboru je mapovat stav meziplanetární látky v okolí Země. Máme k tomu spoustu zdrojů, pozemní pozorování, kosmické družice, dokonce in situ měření, družice, které opravdu měří parametry toho materiálu, které k nám přichází od Slunce. A samozřejmě to je všechno podpořené počítačovými modely, protože podle propagačního videa to vypadá třeba takto. Na Slunci vznikne erupce, uvolní se víron hmoty do korony, utíká směrem k Zemi,
Zemi nemůže zasáhnout přímo, protože Země má také nějaké magnetické pole, které funguje jako deštník, takže to dochází k třeba odklání těch částic směrem za Zemi a do polárních oblastí. Vzniká takzvaná geomagnetická bouře, mohou vznikat polární záře a další projevy, které s tím souvisejí. Polární záře právě nastaly. To je něco, co jako pozorovatele poměrně zajímá. Polární záře je fajn věc, vidět na vlastní oči, třeba z Čech, jako to je dobré. Těch dopadů na té aktivity je mnohem víc. Samozřejmě některé z nich jsou víceméně destruktivní, mohou způsobovat třeba rozpady energetických sítí, protože samozřejmě, když nalétá ten plazmový oblak směrem k Zemi, tak mění lokálně intenzitu toho zemského magnetického pole a změny magnetického pole, které se propagují celou tou magnetosférou, tak když tam potom máme nějaký vodič, dlouhý drát, tak se na něm indukuje elektrický proud, elektrické napětí. Tak to může být destabilizující prvek pro tu energetickou síť. Ovlivňuje rádiové spojení, způsobuje vyšší ionizaci vrstev ionosféry, přičemž některé z těch vrstev jsou potom natolik porušené, že určité vlnové délky nemohou vůbec proniknout. Jo. To ovlivňuje třeba i navigace. Signál GPS je poměrně hodně rušen sluneční aktivitou. V oblasti někde kolem těch 3 GHz. Jo. To jsou prostě vlnové délky, které jsou poměrně hodně rušeny. Falešné signály je známo třeba ze Sibiře nebo z Finska, že sluneční aktivita přehazovala zabezpečovací zařízení na železnici. Jo. Že na koleji nebyl vlak a přesto tam byl hlášen vlak pomocí toho zabezpečovacího zařízení. Jestli tam byla opačná situace, to už do médií neproniklo. To jako není jasné, ale asi by nebyl důvod, proč by ne. Možná tam je nějaká ještě jiná pojistka. Poškozuje to kosmické družice, diferenciální nabíjení, když ten oblak toho plazmatu nebo části z těch svazků proniká tím materiálem té družice, tak samozřejmě různé části té družice dokáží akumulovat různé množství toho náboje. A v případě, tady, když jsme tady na Zemi, tak to vlastně není problém, protože jsme uzemnění, takže se ten náboj vždycky nějak vyrovná. Ta družice uzemněná není, takže ten náboj se neustále akumuluje a stává se, 12 družic už takovým způsobem skončilo, že ten potenciální rozdíl mezi těmi dvěma části přesáhne hranici obloukového výboje. Obloukový výboj to je něco, co v elektronice moc nechcete, protože to taví různé věci. Mimo jiné, ta zvýšená sluneční aktivita způsobuje třeba zvýšený radiační riziko pro kosmonauty, piloty, letušky. Pro vás jako cestující na zaoceánských letech samozřejmě taky, ale vy si střihnete jeden let týdně, zatímco takový pilot si střihne takovýhle let každý den. No, takže to jejich zatížení je poněkud vyšší. K tomu mám zase citát z paměti starého práškaře. Já se pokusím nějak přečíst. S Vláďou mám ještě jeden zážitek, na který se nezapomíná. Vraceli jsme se v noci z Berlína a před Faerskými ostrovy nás obklopila polární záře. Vypadalo to, jako bychom se prodírali obrovskou sušárnou se žlutozelenými prostěradly, které okolo nás vlají ve větru. Celé to divadlo trvalo přes 2 hodiny. Nemohl jsem se toho nabažit. Ráno při snídani v hotelu jsem to vyprávil kolegům a Pavel non Ducati povídá: ty troubo, ty jsi byl za celou noc tak 5x na rentgenu. Ty budeš svítit ještě v důchodu. A skutečně tak asi odpovídá. Jeden zaoceánský let v oblasti zvýšené sluneční aktivity, třeba nevím, z Evropy do Severní Ameriky, to je tak ekvivalent jednoho rentgenového snímku plic. Jak říkám, prostě pilot za týden takovéhle lety třeba absolvuje 3. Že by vás doktor v nemocnici poslal 3x za týden na rentgen plic, to asi není jako úplně v pořádku. A co ty ropovody? Jo, to tady mám jen tak jako spíš pro zajímavost. Je to tak, že aspoň teda pokud je mi známo, už měl jsem posluchače, který se mi to snažil vyvracet, jak kdyby to konstruoval sám, ale z literatury, že ropovod je, ta trubka je neuvěřitelně komplikovaná, že to není jenom trubka v zemi, ale on to má nějaký izolační materiál a má to údajně i vrstvu, kterou protéká elektrický proud tak, aby tam byl udržovaný anodový potenciál. To proto, že co je koroze, to je elektrochemický jev. Tam jsou nějaký jonty rozpuštěné ve vodě a když tam dáte elektrický potenciál, tak to bude odpuzovat a tu korozi to zpomalí. No a ta sluneční aktivita má tu tendenci ten anodový potenciál rušit. Takže ta koroze probíhá větší měrou, než se očekává a odhaduje se, že životnost ropovodů, plynovodů a podobně to zkracuje zhruba na polovinu.
Jo, takže si naplánujete obrovský projekt, že s půlkou Sibiře potáhnete trubku, o který budete předpokládat, že 50 let vydrží a za 25 let tam můžete mít díry. V literatury byl, jeden z posluchačů se mi snažil tohleto slovy, to přece není možný, jako vyvrace, že takhle to v žádném případě být nemůže, ale... Vyvratovalo etnikum nějaký? To je větší díra samozřejmě a ten efekt je v podstatě větší než v případě té sluneční aktivity, ale sluneční aktivita zase má ten kumulující, ty efekty kumulující, takže jakmile to jednou něco načne, tak to potom pokračuje a pokračuje. Když jsme u těch polárních září, tak vlastně polární záře jsou docela pěkné. Takhle máme celonoční pozorování někde z Kanady. Prostě webkamerka postavená stejně na sever. Když jsme poměrně daleko, tak vlastně polární záře probíhají prakticky neustále, protože vždycky je nějaký množství částí, které od toho slunce přilétá. Ono je popravdě řečeno, to, co vyvolává polární záře, nejsou přímo ty sluneční částice, které právě přiletěly, ale jsou to částice, které nějakou dobu už se pohybují v té magnetosféře a urychlují se v zemském magnetickém poli. Protože potřebujeme něco jako 15 keV k tomu, aby došlo k excitaci těch atomů dusíku a kyslíku a ke vzniku té polární záře. A průměrná energie té sluneční částice, která nám přijítá, je asi 15x menší, takže je potřeba nějaká akumulační část. Ale samozřejmě ty sluneční události doplňují ty částice neustále, takže časem k tomu samozřejmě dojde. Mimochodem i důkaz pro to je, že vlastně nejčastěji pozorujeme polární záře na té odvrácené, na té noční straně. Že jo? Kdyby to byly částice přímo od toho slunce, tak by to bylo divný. To by člověk asi čekal, že to bude spíš na té přilétající. Jo? Ale ve skutečnosti jsou poruchy, ke kterým dochází v tom magnetosférickém ohonu. Občas protýká tím poměrně velký množství energie. Jsou vlastně plošní proudy, 600 GW. Je možné to poloměřit z kosmických družic, takže získávat nějakou energii o tom, kolik tam je. Tyhle ty údaje můžete najít na internetu a když tam je něco jako 400 GW, tak bych celkem určitě vycházel ven a koukal na sever, jestli nevidím polární záře u nás. Běžná hodnota je tak jako gigawatt, 10 GW, to asi neuvidíte nic, ale když tam budete mít jako 400, tak je to skoro jistý. Jinak jsou neškodný. Je zajímavé, že vlastně sluneční aktivita má, jak už jsem vyjmenoval, těch dopadů na tu technologii pozemskou poměrně hodně a existuje web, který se jmenuje Solar Storms, který, nebo autoři toho webu si kladou za cíl vždycky procházet sdělovací média, především tedy ve Spojených státech, a mapovat, pokud nedošlo k nějaké významné události ve sluneční aktivitě, tak významně se to dostalo až do novin. A ty ukazují, že v rozmezí let 18 až 23 tam je 105 různých událostí, to jako není úplně málo, a z toho 60 s prokazatelným dopadem na technologie. Nejčastěji to je na spojení, na telegraf, dneska na telefony, že jo, na komunikace a tak dál. Ten zbytek jsou asi významné polární záře, nejčastěji to tak bývá, že polární záře viděny i v New Yorku. Tak. A z toho některé jsou poměrně zajímavé, tak tady mám vybrané některé jakoby prvotiny 1882 celosvětový výpadek telegrafu. 98, 280 indukovaných voltů v telegrafní síti. Ta tuším běžela na 24 voltech. Tam bylo 280, tak je to poměrně hodně. 1921 od požáru telegrafu vyhořela řídící věž v New Yorku a ta potom přestala fungovat. 1940, 600 voltů ve 48 voltové telefonní síti, 2600 voltů v transatlantických kabelech. To, že narušená komunikace může a navigace, snížená přesun navigací narušil letecký provoz, to jsem vlastně neprobíral úplně do detailů, ale vlastně první taková zaznamenaná událost už je z poválečných let, kdy to transatlantské spojení nebylo zdaleka tak husté jako dneska a už tenkrát prostě zvýšená sluneční aktivita měla za následek vlastně ředění tohletového provozu, aby se předešlo případným problémům a zpožďováním těch letů. Možná krize za dob studené války. Britská ponorka Achernon byla na tajné misi sledovací v Severním ledovém oceánu a měla prostě nějaké sloty, kdy se měla hlásit. Měla v určitý čas vynořit, podat hlášení, zase zanořit a stichnout. Což ona samozřejmě udělala, ale to hlášení díky těm narušené geomagnetickému poli
nikdy nedosáhlo to britské velitelství. Takže ta ponorka byla prohlášena za chybějící, celé námořnictvo uvedeno do pohotovosti. Jo, kdo byl asi prvním podezřelým, když se ztratí ponorka v Severním ledovém oceánu. Takže ona se potom nějak po 4 hodinách ohlásila znovu, jo, ale prostě bylo to na kraji asi, ne tak jako kubánská krize, ale poměrně blízko. Z těch významnějších událostí je zejména ta první zaregistrovaná, první dobře popsaná z 1. září 1859, kdy Richard Carrington a Stephen Hodgson, teď nevím to křesní jméno úplně přesně, zakreslovali oblast sluneční skvrn a všimli si, že kromě nových slunečních skvrn tam v jednu chvíli prostě vidí jakési zjasnění, které mělo tvar takový 2,5 měsíčku. Carrington byl sice amatérský pozorovatel, ale pečlivý pozorovatel, takže to zakreslil a šel schánět svědka. Ten Hodgson to pozoroval nezávisle na jiné observatoři. Když Carrington asi po 5 minutách toho svědka sehnal, tak ten jev značně pohasl a pak se ještě objevil posléze tadyhle dále. O 2 dny později zasáhla Zemi velmi silná geomagnetická bouře. Polární záře byly pozorovány v Karibiku nebo v Mumbai. Ve skalistých horách zlatokopové si mysleli, že svítá, takže prostě začali stávat a smažit ty svoje fazole nebo co tam k snídaní asi jedli. A v městech, jako je Boston a podobně, bylo prý možné číst v noci noviny ve světle těch polárních září. Kompletní výpady telegrafního spojení. Operátoři popáleni, určití svědkové popisují, že z těch telegrafních sloupů sešely jiskry až na zem. Chodily falešné zprávy, na kratších linkách se dalo telegrafovat i bez baterií. Takže jako na ty delší to nešlo, protože dostali vždycky ránu. Že? A jakýsi index poruchy geomagnetického pole, který zprůměruje vlastně výchylky magnetického pole Země za asi 3 hodiny, dosáhl hodnoty minus 1760 nanotesla. To je asi 10% intenzity, možná 5% intenzity magnetického pole Země jako takového. To minus je poměrně důležité, protože když má ten naletající oblak opačnou polaritu, tak samozřejmě k rekonexím dochází nejenom při tom vzniku toho oblaku, ale i když dochází do té oblasti geomagnetosféry, že se dochází, jakoby proniká hlouběji do té zemské atmosféry a magnetosféry vůbec takové. Tohle je nejsilnější měření, které jsme kdy měli. Nejspíš špatně. Je to asi trošku míň, jo, protože myslím, že byla lehce narušena definice toho DST, že tam je menší průměrování, než by mělo být. Ale rozhodně to je... přepočtené hodnoty říkají něco kolem minus 900, ale to ani není úplně normální hodnota. Normálně tak 150 u těch silných erupcí. Další významná událost samozřejmě rozpad energetické sítě v Quebecu, což je mimochodem obrovský stimulant pro vznik toho oboru kosmického počasí. Na začátku března došlo k sérii nemoc silných slunečních erupcí, ale bylo jich víc po sobě. A 13. března 1989 vznikla jejich působením velmi rozsáhlá geomagnetická bouře. V oblasti Quebecu mají smůlu... Pane Švando, prosím. Jenom chviličku, nevím. Baterky. Tak já se napiju. Tak, já jsem chtěl říct, že vlastně to, že shodou okolností v Quebecu zrovna vypadla ta energetická sítě, do jistý míry shoda náhod. Protože takových erupcí bylo už předtím určitý množství a v Quebecu mají tu smůlu za prvý, že mají kamenný podloží. To jako moc neuzemňuje. A druhá věc je, že jejich dráty vedou směr sever-jih. To je jako velmi dobrý směr pro šíření těch indukovaných geomagnetických proudů. Takže tam to všechno teklo potom, oni tam mají 735 kV, tuším vedení, tak všechno to teklo po těch drátech. A ono toho nebylo moc, ale vzhledem k tomu, že jako přesto, že vědci předtím už dávno varovali, že k tomu může dojít, tak operátoři té soukromé společnosti Hydro-Québec o tom vůbec nic nevěděli. A došlo k tomu, že ta energetická síť má několik paralelních větví. A jedna z těch větví byla pojistkou odpojena. Detekovalo se přepětí a z bezpečnostních důvodů prostě ta pojistka tu větev odpojila. No co se stane, že jo, když máte N větví, kterým teče určitý množství proudu a jednu větev seberete, tak N minus jedna větví musí týct to stejné množství proudu. No takže se odpojila další a další, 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 další. A za nějakých 90 sekund už tam netek ani elektron. Těm operátorům se to rozpadlo pod rukama. Ty vůbec netušili, co se děje. Jo? Protože se k ním právě nedostala ta informace už předtím, jak bylo to varování, že jako něco takového může nastat.
A zlí jazykové říkají, že jedna špatně nastavená pojistka někde v oblasti Michiganského jezera vlastně zachránila energetickou síť Spojených států. Jinak by to jelo až na jih. Ale tam byla nějak blbě nastavená asi s nějakým vyšším tím marginem, takže ta jako nesepnula a ten kolaps nepokračoval dál. Je tam nějaké přímé poškození těch transformátorů, celkové škody, tehdejší přímé škody, 6 milionů dolarů tehdejších, nepřímé samozřejmě podstatně větší. Takhle vypadá vyhořelý transformátor v důsledku zase události, ne tedy z Quebecu, ale z jaderné elektrárny Salem v New Jersey. Ten měl přenášet asi megawatt a ta sluneční aktivita, ne že by tam tekl víc než megawatt ze sluneční aktivity, to ne, ale prostě relativně slabý ten indukovaný proud dokázal dostat ten transformátor z rovnováhy, vychýlit ten jeho pracovní cyklus do jedné polarity a pak se vlastně úplně rozstavilo to jádro a ten transformátor musel být naprosto vyměněn. Další dva jsou známy třeba z Velké Británie. Takže tahle ta událost poměrně hodně... Prosím? Není to blbá povedení, která běží naindukovaná? No, to je sice pravda, ale na tom vedení to nevadí. Jo, jako drátu až tak úplně nevadí, jestli přenáší stejnosměrný nebo střídavý proud. To dělá velký rozdíl napětí potom. To jo, ale hlavně ten transformátor, že jo, je spočítaný na 50 Hz. Ten geomagneticky indukovaný proud má periodu zhruba 5 minut. Takže on je v podstatě stejnosměrný. A když pustíte stejnosměrný proud do transformátoru, tak posunete nulu někam. Jo, a pak už máte džaulovský ohřev, to už potom děláte nosný proud, jo, který to zapálí, taví, tak dále, tak dále. Tak, takže to jsou takové asi dvě nejvýznamnější události ve sluneční aktivitě, které známe. A je asi jasné, že vlastně tyhle ty vrtochy sluneční aktivity, nějaká silná, dobře mířená erupce by nás klidně mohla uvést do temnoty. Jo, ty takzvané blackouty jsou relativně běžné, tak velkorozměrový, jako byl ten kebecký, se od té doby nezopakoval. Ale tu a tam se stane, že třeba ve Švédsku vypadne určitý segment sítě právě díky tomu sluneční aktivitě. Co se týče těch statistik, které můžeme udělat, jako předpovědi a tak dál, máme trošku problém, protože to je statistika malých čísel. Těchto opravdu mohutných erupcí v těch pozorovaných údajích je velmi málo. Jo, vysoce kvalitní data máme za poslední, řekněme, tři sluneční cykly, to je 30 let. To není mnoho. Nějaká rozumná data máme vlastně od té doby, kdy se měřila magnetické pole Země, tak to řekněme, že dosahujeme tak do těch, já nevím, 200 let naspátek, něco takového. A tohle jako není úplně dobrý vzorek na něco, k čemu dochází s periodou zhruba, ne periodou, statisticky zhruba jednou za 100 let, ale je to samozřejmě úplně stejně jako s těmi povodněmi. Jo. Stoletá povodeň neznamená, že dané místo zasáhne právě jednou za 100 let. Ve smyslu, jako, že když vám to loni vyplavilo chatu, tak teď máte na 99 let pokoj. Samozřejmě, že nemáte. Že jo. Tady to je úplně to samé. Jsou to stochastické jevy. Je zajímavé, nebo důležité uvědomit si, že vlastně proti tomu se nedá účinně bránit. Účinně ve smyslu ekonomicky účinně. Prosím? Zásoby, no, to leda, no. Ještě můžu dotaz k tomu dobře mířená erupce. Znamená to, že to zachytí čistou nějakou oblast geografickou, dejme tomu rozsahu 100 kilometrů, nebo co to znamená dobře mířené? Celé planety. Ale samozřejmě vtip je v tom, že k těm erupcím dochází na různých místech na Slunci a on je to vždycky takový kužel. Jo? Takže když dojde k erupci na odvrácené straně Slunce, tak ta může být sebesilná, ale moc nás nezajímá. Protože prostě letí tam. Ale když k tomu, když té erupce dojde, nejnebezpečnější místo, když se prostě díváte na Slunce a viděli byste erupci, tak v okamžiku, k tomu dojde v centrální oblasti lehce na západ, tak tam je vysoká pravděpodobnost, protože to magnetické pole mezi planetami je lehce stočený, takže vás to prostě, ne vás, ale prostě tu Zemi to zasáhne. Jo. Ale to je obrovský útvar, jo. Takže to se nedá říct, že by to byla záležitost jenom. Samozřejmě nejpostižnější jsou severské oblasti, protože magnetické pole Země se tam stahuje směrem těch magnetických pólů, takže tam ty efekty jsou nejsilnější. Ale jako my máme jednotnou evropskou energetickou síť, jo. Takže to, co se děje ve Švédsku, zajímá posléze i nás. Co se s tím bude dít.
A v současné době vlastně jediná jako plánovaná nebo myslitelná obrana je zařízení Viprout. Ale to nemůžete udělat, když nemáte dostatečně přesné předpovědi, protože pak by to bylo jako v té bajce s tím klukem, co říkal, že jde vlk. No, vydáte několika varování, že by bylo lepší vypnout energetickou síť a já nevím, i kdyby to byly 2 hodiny, tak když řeknete vypněte energetickou síť na 2 hodiny, nebo bude poškození, oni to vypnou a nic nebude, pak jich vydáte další varování, zase nic nebude, já to také 10krát a oni pak řeknou ho. Jo, takže to se prostě nedá a proto my potřebujeme poměrně hodně zpřesnit ty předpovědi, ty aktivity a zvýšit jejich spolehlivost. Což mě uvádí vlastně k závěru mé přednášky, co celkem jistě nevíme nebo neumíme. A co nevíme je, jaký je opravdu původ toho slunečního magnetismu. My máme nějaké poměrně, řekl bych, rámcové představy, které možná jsou, možná nejsou správné, a zatím žádný z těch modelů, to není ani tak konzistentní model, prostě žádná z těch hypotéz nedokáže kompletně vysvětlit veškeré jevy v té sluneční aktivitě, které máme. My víme, že má nějakou cykličnost, zhruba 11-letý cyklus, který ve skutečnosti 22-letým, skládaný z 2,5 cyklů. Jsou tam nějaké sekulární trendy, jsou tam dlouhá minima sluneční aktivity, to není uspokojivě vysvětleno. A je to poměrně důležitá záležitost. Ta dynamika, struktura sluneční korony, to je vlastně na co jsem narážel, že k tomu je potřeba velmi podrobné magnetohydrodynamické simulace, abychom dokázali postihnout všechny ty jevy na nejrůznějších škálách, od těch malinkatých mikroskopických až po ty velké. Koronální ohřev už je jasný, urychlování částic v atmosféře. K nám proudí neustále takzvaný sluneční vítr. To jsou vlastně částice, které unikají ze sluneční atmosféry. Ten sluneční vítr má několik komponent. A zatím žádný model nedokáže kompletně vysvětlit vlastnosti toho slunečního větru tak, jak je pozorujeme. Ty základy jsou s námi od 60. let minulého století. Eugene Parker postuloval teorii slunečního větru a ta se vlastně příliš moc nevyvinula od té doby. Možná v nějakých drobných detailech, ale koncepčně tam je ještě nějaký problém. Není jasné také to, proč je nastavené tak, o čem jsem mluvil, že silných erupcí, které jsou energeticky poměrně vydatné, tak je málo a čím slabší erupce je, tak tím jich je více. A sleduje to zhruba mocninný zákon, když se to vynese logaritmicky. Samozřejmě tak potom je to přímka. To není jako úplně vysvětleno, proč. Tam je prostě zřejmě nějaká self-organizace, self-konzistence. Je zajímavé, že vlastně podobnou záležitost můžeme dneska pozorovat i u jiných hvězd. Tam pozorujeme erupce, které jsou podstatně silnější než v případě našeho Slunce. Ten vzorek je poměrně velký. Třeba dalekohled Kepler studoval 90 000 hvězd po dobu 3 let, tak to je, jak kdybyste Slunce studovali 270 000 let. A tam se ukazuje, že funguje taky podobný mocninný zákon a dokonce zhruba se stejným exponentem. Jo, takže to jsou zjevně prostě důkazy o tom, že ta teorie nebo ten mechanismus pro erupce na Slunci a Slunci podobných hvězdách je úplně stejný a zatím žádný z těch modelů to nedokáže úplně vysvětlit. No a poslední věc, kterou opravdu neumíme, jsou předpovědi sluneční aktivity. My dneska máme poměrně nebo relativně spolehlivé, avšak poměrně vágní předpovědi sluneční aktivity, které jsou v drtivé většině případů založeny na pozorovatelské zkušenosti. Čili vydávají je lidé, kteří někteří z nich mají k dispozici numerické modely, ale třeba v Ondřejově vydávají předpovědi sluneční aktivity pozorovatelé, kteří na to slunce koukají, mají představu o tom, že když je tam taková nějaká komplikovaná sluneční skvrna, tak je asi vysoká pravděpodobnost, že z ní bude nějaká erupce. A předpovědi tenhle z těch zkušených pozorovatelů lidí, ta naučená neuronová síť má spolehlivost asi 85% na týden. Počítačové modely se tomu ani zdaleka nepřibližují. No, takže ta pozorovatelská zkušenost hraje poměrně hodně velkou roli, ale to v principu znamená, to není moc použitelná záležitost. Jo. Vy byste potřebovali vědět třeba v případě těch velkých erupcí, že k erupci dojde já nevím, v sobotu ve 4 odpoledne a že to bude prostě mířený tak, že to zasáhne zemi a že to bude mít prostě takový efekt, že se opravdu vyplatí vypnout energetickou síť na celé zemi, aby nedošlo k tomu poškození. A tam teda zdaleka nejsme. Děkuji. Thank you.
Tak děkujeme za skvělou přednášku a máme asi 20 minut na dotazy. Já vím takový dotaz, že v této souvislosti jako je známý obor takzvaná neutrinová fyzika, že jste o tom nic neřekl a vliv vlastně toho množství neutrin, který dopadá na nás vlastně. Ano, na nás dopadá permanentně velké množství neutrin. Ovšem, účinný průřez reakce těch neutrin je takový, že byť jich, jak je to, jedním metrem čtverečným, jim tuším, pronikne něco jako 10 na 56 nebo něco takového za den, tak za celý váš život se v průměru ve vašem těle zachytí 2 neutrina. Tam jako není co řešit. To je kompletní průhlednost. Takže se hovoří, víte, neutrina ve vztahu s černou hmotou, že to je prakticky možná, jsou to částice, které mají tuto souvislost. Co se týče temné hmoty, tak to je velmi otevřená otázka. Z čeho je to vlastně složené? Je možné, že to je složené z nějakých exotických částic, které by mohly slabě interagovat a tím pádem interagovat s těmi neutriny. Ale to jako v zásadě není nic, co by se mělo projevit na škálách sluneční soustavy. To by se samozřejmě projevovalo na velkorozměrových škálách v celém tom vesmíru, to určitě, ale z hlediska třeba fyziky slunce to nehraje roli. A řeknete jako v souvislosti s těmi nepozoruje se jako pro jiný účel, teda pro jiný interpretace jiných efektů fyzikálních? Pozorování neutrin byl jeden... Jak vznikají? Při jaderných reakcích. Dochází k beta-rozpadům a během toho beta-rozpadu se... Tam je beta-rozpad, tam nejsou žádné neutrony, ne? Jsou. Beta-rozpad je rozpad neutronu na proton, tam, elektron tam a neutrino. Neutrony ve funkci. No tam je neutronů poměrně hodně. Jako slunce je z 24% složeno z helia a v každém jádře helia máte 2 neutrony. Jo, takže když tam dochází těm jaderným reakcím, tak jako jo. Během toho proton-protonového cyklu, to je hlavní zdroj, jo, kdy prostě z 4 vodíků musí vzniknout jedno jádro helia. To znamená, že ty 2 vodíky se musí přeměnit na neutron. Jo, takže z protonu vznikne neutron a pak, aby to vyšlo, musí vzniknout pozitron a nějaký neutrino. Jo, to je ten hlavní zdroj slunečních neutrin. To je inverzní beta rozpad. Ale jako technicky je to stejná rovnice, akorát ty jednotlivé členy přehazujete na různé strany té šipky. Neutrony se rozpadají na... To jo, ale prostě to není jediný způsob, jak tu reakci interpretovat. Jo? Prostě na jedné straně máte proton, na druhé máte neutron a teď to obložíte nějakýma částicema, aby vám souhlasily kvantové čísla. A teď je jako v celku jedno, jestli chcete přeměnit proton na neutron nebo neutron na proton. Neutron na proton je samovolná reakce pro volný neutron s poločasem rozpadu, tuším 33 minut. To je jeden z důvodů, proč prostě ve vesmíru nenajdete volný neutrony, protože ty, kteří se do těch 30 minut po velkém třesku někde nechytili, tak se rozpadly a je po nich. No ale během toho proton-protonového cyklu potřebujete udělat z protonu neutron. A ten inerzní beta rozpad to udělá za vás. Jo, to je povolená reakce, ke který opravdu probíhá. Potřebujete k tomu energii nějakým způsobem, určitě. Těmi neutriny se taky přenáší ze slunce obrovské množství materie, hmoty. Ne, protože klidová hmotnost neutrin je velmi malá. Jako, tisícina elektronů. No to není, to je míň. To je podstatně míň, to je pod detekčními limity. My vlastně vůbec nevíme, kolik to je. My jako jsme si jistí, protože ty neutrony oscilují, mění svůj typ z elektronových na tauony, na myonový a podobně, tak to je důkaz toho, že mají nějakou klidovou hmotnost, že to není nula. Dlouho nebylo jasné, že to není prostě, že to není něco jako foton, že to není jako nula. Ale je to malá pozitivní nula. Jo, takže z tohoto hlediska to množství hmoty odnešené neutriny je naprosto zanedbatelné. Mnohem víc odnešeno fotony, a srovnatelné množství je to tuším 5 milionů tun za sekundu je odnešeno fotony a 5 milionů tun za sekundu je odnešeno slunečním větrem. To jsou srovnatelné ty. Ale vzhledem k tomu celkové hmotnosti toho slunce je to zase nic. Jo. Tak tady byla další otázka. Já bych měl dva takový nejvyšší dotazy. Za první,
ten geometrický pól Slunce má nějaké zvláštní vlastnosti, třeba co se týče erupcí, nebo je nějakým způsobem prostě jiný než zbytek? A za druhé, tam ty magnetický, to vypadá jako, že magnetický pól taky existuje na Slunci, ano, ano, že to není nepravidelný, ale že to má nějakou orientaci, je shodný s tím geometrickým pólem? Otázka číslo dvě, ano. Je shodný s rotačním pólem v zásadě. Počkejte, já tady jsem měl nějaký obrázek. Tenhle třeba. Tak. To jo. Jenomže jako není to jeden bod. Ono to je tak, že Slunce má v podstatě jakési magnetické čepičky kolem severního a jižního pólu. A v čem jsou odlišné oproti třeba magnetickým pólům ve slunečních skvrnách je, že to magnetické pole je tady mnohem slabší. O tři řády. Nebo o dva řády, řekněme. Tady prostě je taková nějaká charakteristická intenzita toho podélného magnetického pole 10 gaussů. Tady je to 1000 gaussů. Tohle si vlastně myslíme, že je právě magnetický pole, který je nějakým způsobem vytvářeno na dně té konvektivní zóny. To globální magnetický pole vypadá jako dipol. A až potom ty procesy v té konvektivní zóně z toho dipolového magnetického pole dělají to komplikovanější a podstatně silnější. Podle současných modelů, které je nutno považovat za ilustrační, abych tak řekl, a za to je odpovědná právě ta diferenciální rotace. Jo, že se prostě táhne ty siločáry a vzhledem k tomu, že na rovníku to rotuje rychleji, než na polu, jak se to namotává. Když se to namotává, tak to mění ten směr, že jo? A ještě navíc se to zhušťuje a zhušťování znamená vlastně nárůst intenzity, jo, v té interpretaci. Takže jako základem toho slunečního magnetismu nepochybně je ten dipol, ale ten je poměrně slabý. Je ještě zajímavý, že každých 11 let se smysl toho dipolu převrátí. Každých 11 let se slunce přepolovává. 11 let? Každých 11 let se slunce přepolová. Není na tom nic divného. Přesně tak, přesně tak. Naprosto to souvisí. Protože na to magnetické pole se dá dívat jako na kinematickou záležitost. Tam máme prostě magnetizované kuličky, když to přeženu. A ty kuličky se k sobě nějakým způsobem přibližují a vlastně cestují s prouděním toho materiálu a potom může prostě docházet k tomu, a běžně k tomu dochází, že když se rozpadají ty aktivní oblasti tady, tak převažuje polarita, která má opačnou polaritu, než je ta příslušná polární čepička. A máme systematické proudění na Slunci, takzvané meridiální proudění zhruba 20 metrů za sekundu, které to stěhuje směrem k tomu pólu. Jo, takže tady dochází vlastně postupně k nulování toho magnetického pole a postupnému nahrazování té polární čepičky novou polaritou. To je podstata toho přepolování každých 11 let. Jo, proto jsem tady tak nějak spíš vykřikl, že reálná délka slunečního cyklu, pokud to vezmeme, pokud pod pojmem cyklu znamenáme, rozumíme, že počáteční i koncový stav jsou shodné, tak je 22 let. Protože každých 11 let se vám přetočí ta polarita a to není úplně ten samý stav. Že? Takže potřebujete dalších 11, abyste to vrátili zpátky. Jo. Tak tady pan Pergler. Kdybych mohl na minulém obrázku, byl takový původný pohled zevnitř, nebo napřed, na tomto, ano. A ty krásné obdélníčky tam, prosím vás, to je realita, nebo je to jenom představa? Já si představu, že magnetické pole je fakt spojitá záležitost, jo, a tohle to je tak nějak neskutečné. Jo, je to neskutečné. Je to neskutečné ze dvou důvodů. Jednak tohle je jako opravdu idealizace, která má naznačit, že ta konvekce díky tomu prudkému poklesu hustoty a tlaku probíhá tam turbulentní štěpení. To znamená, že naše představa je taková, že u dna máme poměrně velkou konvektivní buňku, jak to stoupá nahoru, tak se to prostě drobí a drobí a drobí. Takže tady u dna konvektivní zóny to má třeba 100 000 km, tady už to má jenom 1000. Jo, to je tak zhruba naznačeno tohle. To tím básník myslel, malíř. Jestli to taky reálně... Zrovna konvekce je vlastně nejhůře uchopitelná astrofyzikální teorie. Protože to je velmi dynamické a k tomu, abyste to zase dokázal jako pochytit reálně, potřebujete to samé jako pro ty MHD jevy. Jemnou síť, velký rozměr.
Takže k tomuhle tomu přistupují takový semi-empirické modely, kdy vlastně naše představa toho nejužívanějšího modelu teorie směšovací délky je taková, že se nám tady nějakým způsobem přehřeje bublina, ta cestuje nějakým způsobem, táhne sebou nějaký moment hybnosti, a když se to všechno spočítá, tak se z toho dá usoudit, jaký je tok energie, tohoto konvekcí a podobně. Na tom je třeba zajímavý, že pokud se přijmeme tenhle ten model, že to takhle funguje, tak to znamená, to by znamenalo, že ta konvekce transportuje směrem nahoru zhruba milion svítivostí slunce a dolů milion minus jedna svítivosti slunce. To nenaznačuje, že by to byl moc efektivní proces. Že jo? A já jsem nějak říkal, že tady se ta konvekce vybere právě proto, že to je podstatně efektivnější než přenos tím zářením. Takže oni jsou v současné době jakési alternativní modely, které říkají, že to asi takhle úplně není. A že dost možná to vypadá tak, že vlastně celá ta konvektivní zóna se velmi pomalu transportuje nahoru. Ve formě jakých, já nevím, vln, já bojím se říct vln. Ale prostě velká část toho materiálu jde pomalu nahoru, rychlostí centimetrů za sekundu, něco takového, takže tomu dlouho trvá. No ale samozřejmě slunce se nerozpíná, teda on se rozpíná, ale ne díky tomuhle tomu. A ten materiál, který by se tady ochladil, by zpátky klesal v podstatě pádovou rychlostí ve velmi úzkých průduchách, které by měly tloušku třeba 100 km. Jo? Takže vy byste měl oblast třeba 100 000 km, která postupně stoupá nahoru, a jakmile se to ochladí, tak to prostě spadne dolů takovým downburstem, se tomu říká. A je na to vypracovaná konzistentní teorie, ta má tu vlastnost, že nepotřebuje přenášet nahoru milion slunečních svítivostí a dolů těch milion minus jedna. Jo, že ta efektivita nebo účinnost z toho procesu, že by byla lepší. My máme trošku problém v tom, že vlastně i s pomocí té helioseismologie se nedokážeme spolehlivě dostat moc hluboko s velkým prostorovým rozlišením, abychom dokázali zobrazit ty konvektivní buňky. To my umíme třeba, já nevím, do 20, a to si myslím, že přeháním, do 20 tisíc kilometrů. Vy potřebujete 200 tisíc kilometrů. To se nedostáváte moc hluboko. Nevýhoda téhle alternativní teorie je v tom, že ta by byla helioseismologii neprokazatelná. A to proto, že tyhle ty pomalé rychlosti by byly naprosto utopený v šumu. Jo, měřit rychlosti z helioseismologie s přesností na centimetr za sekundu nelze. A pak by se teda jako nabízelo, jestli by nešli teda měřit ty downbursty. Že jo? To by byla velká rychlost, to by byly kilometry za sekundu. No jo, ale ty mají zase jenom 100 km a seismické vlny mají vlnovou délku asi 2,5 tisíce kilometrů. Takže to by bylo tak natolik zlazený, že by to nebylo vidět. Tuším, že někdo říkal, že teorie, které nejdou prokázat, nemá smysl vůbec se jima zabývat. No, tak bohužel se zdá, že tahle nějak jako patří tady do těch. Ta alternativní, ta směšovací délka, nebo ta ne alternativní, ten mainstream, ten hlavní proud, ta směšovací délka, má nějaké předpovědi třeba o konvektivních rychlostech, které by měly být měřitelné z helioseismologie, a jsou nějaké práce z roku 2012, které ukazují, že mezi tím horním limitem plynoucím z měřením a spodním limitem plynoucím z předpovědí těch numerických modelů je dva řády. Takže tam je prostě problém. Jo, dva řády, to jako neřeknete, že to máte faktor dvě špatně. Tak to je dopředu. Mě hrozně zaujal ten myšlenkový experiment hvězdy, která se neotáčí, nemá magnetický pole, proto nemá chromosféru a korunu. A předpokládám, že to asi neexistuje, ale jsou hvězdy, které třeba rotují tak pomalu, že to je skoro nedetekovatelné. Jsou. Nevím popravdě řečeno o tom, že by existovala hvězda slunečního typu, který je změření rotace, ono totiž, když něco rotuje pomalu, tak se to nedá měřit. Jo? Potřebujete rychlý pohyb, abyste zaregistroval rozšíření spektrální čáry, což je něco, co můžete teprve změřit. Jo? U těch slunečních hvězd se tohle nedá, protože rychlost rotace byť 2 km za sekundu, ale ta otočka jednou za jako zhruba měsíc, to je strašně málo. Takže třeba, když my máme změřený rotace hvězd slunečního typu, tak je to na základě toho, že tam jsou nějaký skvrny, které
utíkají tam a zpátky a dělají poruchy na profilu té spektrální čáry. Jo. Takže když máme skleniční skvrnu, která nějakým způsobem se pohybuje, tak z toho dokážeme z toho pohybu odvodit rychlostí rotace. Mlčky předpokládáme, že sluneční sklenice pohybí stejně rychle, jako se roduje ta hvězda. Jo. To taky nemusí tak úplně být. Ale přímý měření jako spektroskopický test těch pomalých rotací je problém. To je pod detekčním limitem. Takže nedokážeme vlastně říct, jestli hvězda slunečního typu, která rotuje velmi pomalu a nemá magnetický pole, jestli něco takového existuje. Podle současného paradigmatu by nemělo. Pan Kozák, kdo? Za prvé jsem se chtěl zeptat, jestli jsou nějaké oblíbené rovnoběžky, když se to točí, na kterých by probíhalo něco a na jiných ne. A za druhé, jestli byste připomněl, co to znamená MHD. Jo, jo. Tak, no právě, to je jako, když jsme viděli. Jo, jasně. Jenom napsanou PMS. Za to. To může být různý a já půjdu s tím, že PMS znamená před hlavní posloupností, pre-main sequence, ale za to MHD, za ty zkratky se omlouvám, to by se mi stávat nemělo, MHD znamená magnetohydrodynamika. To je vlastně přístup, kdy vy k plazmatu přistupujete jako k tekutině obsahující magnetické pole. Jo, zatímco běžná hydrodynamika v sobě nemá to magnetické pole, ale máte tam nějakou rovnici kontinuity, Eulerovou rovnici a tak dále, tak tady prostě přidáte ještě Maslowy rovnice, které popisují to magnetické pole. Důležitou věc taky, když by nastal výpadek, ať už korektní nebo nekorektní, jo, tak co ty náhradní zdroje, jak se budou potom chovat? Nemám tušení. To by se mělo vědět. Ale pro ten náhradní zdroj, takhle, pro tu energetickou sítě není důležitý ten zdroj, co se děje s tím zdrojem, ale to, co se děje v těch uzlech té sítě, hlavně v těch transformátorech, jo, to je to nebezpečné. Ty nemají transformátory, že to je přímo asi. Jo. Potom tím se živím trochu, jo, nebo neživím, ale to je jedno. Když se ta síť rozpadne, jo, tak pak je možný, že se vytvoří místní sítě. Je průšvih v tom, že vytvořit z toho zase kompletní síť vlastně evropskou trvá poměrně dlouho, jo? Protože tam můžou docházet velký nárazy napěťový a všechno možný, takže rozpadlá sítě je vlastně strašidlo všech energetiků. No, já myslím třeba i takový, jako je třeba u místního počítače nebo v nemocnicích nějakých. To ne, to ne, to se neprojeví, to ne, to ne. Transistorák a stejně uslyším jenom šum, že? Ne. Ta komunikace, že jo, mezi lidma by tím byla stížena. To určitě. Ale jako v případě, že jako jestli vás zajímá, když vytáhnete počítač ze zásuvky, necháte ho běžet na UPSku a projde sluneční erupcí, tak se nestane vůbec nic. Jo, ten kabel je tak krátký, že ano, indukci tam asi nezměříte ani, ale rozhodně to nebude mít efekt. Tak, k těm vašim otázkám, té druhé otázce, no, je to tak, že nevíme proč, ale na Slunci se sluneční skvrny vyskytují v podstatě jenom v pásu minus, řekněme, 35 až 40 stupňů plus 35 až 40 stupňů. A navíc je to tak, že v průběhu cyklu se jako ty vždycky skvrny objevují jako v určitém pásu, ten má tak, já nevím, 10 stupňů šířku a ten pás se v průběhu cyklu stěhuje také k rovníku. Pak začíná nový cyklus, takže náhle skokem se skvrny objevují zase minus 35 plus 35 a zase to jde takhle k rovníku během těch 11 let. To přepolování je taky skokem. To přepolování je v podstatě skokem, je to velmi rychlý. Ono je otázka, jako jak tuhle věc posoudit. Jo? Tohle to dokážete třeba posoudit, bych to ukázal, jsme tady měli internet, nepočítal jsem s tím. My můžeme zobrazovat celodiskový synoptický mapy toho magnetického pole. Jo, jestli to třeba všechno sečte ve všech délkách a vytvoří se jeden sloupec každý den a tak se to sáčkuje za sebe a vznikají takzvané magnetické motýlkové diagramy. A tam je třeba vidět, jak ty skvrny prostě, nebo magnetická pole obecně, migrují směrem k tomu rovníku v průběhu toho cyklu. A taky je vidět, co se děje s tou polární čepičkou. Jo? Takže tam je vidět, že třeba ta polarita se mění velmi rychle, to je během několika měsíců, kdy opravdu dojde. Ona teda postupně že ubývá a pak postupně narůstá, ale ta změna té polarity je během několika měsíců. Takže to je poměrně rychlý jev. Tak máme prostor asi na poslední otázku. Je to slunce nějak sploštěný? Je sploštěný, ale je to efekt čtvrtého řádu. 10 na minus čtvrtou je zhruba to sploštění. Takže to neuvidíte, když se podíváte do dalekohledu. No, já nechci mu zvyšovat, mě furt jako leží v hlavě ten bludný balvan, to jsme dali profesorovi Militkému.
za ty trička, co vyvíjí a spodní prádlo proti elektrosmogu, že jo, možná, že za hypererupce by se hodili, že by se to měli do zásoby si nakoupit. Jestli jsou v nich vlákna, jestli v nich je 1000 kilometrů elektrického vedení. No, jsou zmotaný, to víte, že jo. To... Pokud v tom je méně než 1000 kilometrů drátu, tak bych to nebral v úvahu. No, ne. Balvan byl udělen po zásluze. Že? Balvan byl udělen po zásluze. No, děkuju. Tak jo, možná schýneme ještě jednu rychlou otázku, jestli má někdo. Nemá? Tak jo. Budeme to myslet. Jo, to je poměrně průšvih. Venuše magnetosféru nemá. Nejspíš teda jako efekty těch erupcí nepronikají až na povrch, a to čistě z toho důvodu, že má hrozně hustou atmosféru. A ta samotná interakce s těmi vyššími vrstvami atmosféry vlastně vytváří jakési pseudomagnetické pole lokální, plošné proudy, které tam vznikají, a samotný povrch Venuše by měl být jako plus minus proti tomu chráněn. Tam je trošku problém, že tam je 500 stupňů a 100 atmosfér, no, takže tam jako toho moc nepostavíte, ale jsou úvahy, že by se třeba dalo jakoby létat asi ve výšce, já nevím, 90 kilometrů, kde je teplota zhruba a tlak, tak zhruba ta pozemská, jo? Ale zase tam už by asi tohleto efekt mělo. Co se týče Marsu, tam je to naprostý průšvih. Mars má velmi slabé magnetické pole a velmi řídkou atmosféru. Takže tam je to v podstatě napřímo. Tam jako jediný mít, se dokonce uvažuje, že pokud jako vybudovat základnu na Marsu, tak by asi měla být zahrabaná pod zemí. Minimálně ty obytné moduly. Protože vy potřebujete odstínit. Je pravda, že třeba, aby kdyby vypadlo magnetické pole Země a byla ta Země jakoby vystavena přímému vlivu těch nabitých částic, tak zemská atmosféra stíní asi jako 10 metrů vody. 10 metrů vody to je to, co odděluje kontejnery jaderné elektrárně v těch bazénkách. Že jo? To jako je docela bezpečný. Bohužel problém je v tom, že dlouhodobě by to bylo neudržitelné, protože by těmi interakcemi docházelo vlastně k odfoukávání zemské atmosféry působením toho slunečního větru. Jo? To je jeden pravděpodobně z důvodů, proč Mars ztratil svou atmosféru. Dlouhodobým působením slunečního větru v nepřítomnosti magnetického pole. Takže, kdybych chtěl doporučit, tak kolonizujte Mars, ale hrabejte se pod zem. Potřebujete prostě stínění s pomocí těch pevných látek. Mimochodem, když už se o tom bavíme, existuje studie, která vyšla minulý rok, která vlastně ukazuje, že Slunce v tohle tom má třeba ty meziplanetární lety je zrovna takový jako dvojí efekt. Jeden efekt je, že samozřejmě, když dojde k nějaké erupci a ta prosviští tou kosmickou lodí, tak to může být pro tu posádku konečná, pokud tam není dostatečné stínění. Efekt číslo dvě ale je, že ta zvýšená sluneční aktivita brání pronikání kosmických částic z galaxie a ty mají mnohem větší energie, takže škodí mnohem víc. Takže jako paradoxně je spočítaný, že kdyby dneska letěla, teď ta čísla jsou jako orientačně, jo, ale kdyby dneska na bezplanetární misi letěla posádka současné technologie s tím běžným stíněním, to je nějakých jako, já nevím, 10 mm hliníku nebo něco takového, tak maximální povolená délka, než dojde k naplnění hygienického limitu profesního, který jsou prostě nějakým způsobem stanovený, tak je něco jako 400 dní pro 30-letého člověka. Pro ženy je to trošku míň, protože prostě mají více orgánů, které jsou náchylné tady na to, na ty změny, u mužů je to trošku díl. A jestli sluneční aktivita bude dlouhodobě klesat, jsou lidé, kteří říkají, že se řítíme do dalšího minima té sluneční aktivity, tak bude těch galaktických částic mnohem víc a třeba ta délka toho maximálního povoleného meziplanetárního letu by se mohla zkrátit třeba na 250 dní. Za 250 dní na Marsa zpátky nedoletíte. Jo, takže v takovém případě by ty meziplanetární lety musely prostě probíhat asi s obrovským rizikem.
Na druhou stranu lety na měsíc, jejich úspěšnost statisticky odvozená byla 50%. Dopadlo to o něco líp, že jo? Tak jo, tak ještě jednou děkujeme za přednášku.